Dobré dopoledne, sobotní. Chtělo by se mi říct jarní, protože to je vlastně neuvěřitelné, co nás tu tady provází za teploty. Každopádně my tady v podstatě netopíme na fakultě teďka, jak se má netopit. Takže, ale přesto je tady teplo. Všimli jste si, že vaše produkce tepla za chviličku nám to tady ohřála. Takže my tady vlastně topíme studenty a i o tom bude dnešní přednáška. Mimo jiné, to se tak jako hezky sešlo. Budeme tady větrat průběžně a kdyby vám bylo příliš teplo nebo zima, tak v podstatě homeostatickými mechanismy negativních zpětných vazeb prostě otevírejte okna, zavírejte okna, nemusím vám to popisovat. Takže už přecházím pomalu do nějaké přírodovědy. Teď technicky některé z vás vítám po roce, někoho z vás po dvou letech, někoho možná už po deseti letech. Máme tady publikum z řad učitelů, které je pravidelnými účastníky. My se snažíme tyhle ty kurzy dělat tak, aby se nikdy neopakovaly. Jako nekonečný příběh a souvisí to s tím, že podobně se snažíme chovat v biologické olympiádě, kde každý rok vyhlašujeme témata, která se snaží být korektní vůči košaté biologii, kde se uplatní každý nebo téměř každý obor. Letos víte, že téma je takové zlé a zlé v tom smyslu, že tematizuje, jak to život nemá lehké, když musí žít v tom světě, který má k dispozici, protože jiný nemá k dispozici. Souvisí to s fyzikou, chemií, biologií. A teďka si dělám trošku oslý můstek na něco, co tady dnes zazní. Asi to uděláme po přestávce, kde vlastně to bude asi dobrý okamžik, protože už na té první, kdy se budeme bavit o životě, a lidi baví se bavit o životě, to je takový jako dobrý téma, možná trošku genderově jinak, pánové a dámy možná tyhle ty věci řeší jinak, ale my se budeme o životě bavit, doufám, trošku takovým specifickým způsobem. A co jsem chtěl říct, že ten oslý můstek k tomu, co tady zazní, tak bude, že bych chtěl představit nový studijní program Science, který se snaží dávat dohromady fyziku, chemii, biologii dohromady. Třeba někoho z vás na tohleto nalákáme, protože máme velké ambice a to se dozvíte z toho povídání. Já vám dám ještě takový kartičky, kde bude QR kód a kde si můžete přímo načíst web, který je natolik ambiciózní, že má příponu EU a ne CZ. Takže to jenom, abyste věděli, jakou ambici máme. Jsem úplně nadšený z toho, kolik vás je, protože jednak chápu to, že je sobota a v sobotu se nemá nic dělat. Píše se to v různých důležitých spisech. Každopádně my tady něco budeme dělat a dokonce, kdo bude něco dělat intenzivně, budou naše nervové buňky, které tady budou opravdu spotřebovávat velké množství energie. Energie je důležitá, neurony spotřebovávají spoustu kyslíku, takže to jsou ty okna. Kdyby někdo měl hlad a potřeboval jíst a měl pocit, že jeho neurony už nemají kde brát, tak klidně jeste. Já na svých přednáškách rád dovoluju jíst, ale s tím nebezpečím, že místo mozku začne přemýšlet váš žaludek a střeva a to může být trošku kontraproduktivní. Každopádně je tady povoleno tohleto. Jak bude vypadat formát dnešního setkání? Já to budu mít úplně na sobě dneska, včetně organizace a máme tady podpisové archy pro pány a paní učitelky. Nevím vlastně úplně proč, ale asi to je nějak jako možný vykázat, jako že se učíte a získáváte kredity, což je hrozně dobře. To je hrozně dobře. Čím víc, tím líp. Každopádně vy ostatní jste tady úplně ve volným zájmu a nic po vás nebudeme chtít, jenom co po vás já budu hrozně moc chtít, abyste byli přítomní duchem, protože mi to hrozně pomáhá, když vidím nějakou reakci. Škoda, že nám tady fungují ty různé sítě a tak dál. Ideální by to bylo mít ve svatým Janu pod Skalou, kde nic takového není, takže možná příště něco takového uděláme tam. Ale já tím, že jste přišli o svý vůli, tak se nebojím, že byste tady jako nějakým způsobem dělali nějaké nepravosti. Budou tady požadované nepravosti teda v tomhletom smyslu. Já tady občas řeknu věci, kterým třeba nebudete věřit. A já budu rád, jako když jim nebudete věřit. To je přesně emoce, kterou já bych tady chtěl nastartovat. A ideální řešení v dnešní době je si to vygooglit, jestli náhodou jako... A když náhodou vygooglíte, že ta vaše nedůvěra byla správně,
tak vůbec se neostýchejte zvednout ruku a říct ha. Jo? To, co možná si začínáte zvykat i ve škole, někteří učitelé to mají rádi, někteří to nemají rádi, někteří nemají rádi puštěné mobily, že jo, při hodině. Já miluju při hodině, při přednášce puštěné mobily a lustrování toho, co říkám, protože tím způsobem vzniká hrozně zajímavá interakce. Takže vůbec se neostýchejte lustrovat to, co vám tady budu říkat. Budou tady dvě přednášky. Jedna bude o životě a druhá bude svým způsobem o smrti. Ono to spolu souvisí v biologii. I tohleto téma budeme tak jako provazovat. A bude o konkrétním tématu a to bude o nádorové transformaci, kterou si popíšeme jako systémovou chorobu, jako patologii spojenou s tím, že jsme složití, že chceme být složití mimochodem, chceme být komplexně mnohobuněční a kromě toho chceme tady být dlouho. A mimochodem čas je velice důležitá proměna živých systémů. Hrozně snadno se žije krátce, ale hrozně těžko se žije dlouho. A mimochodem o tom bude to naše povídání. Odpoledne ještě po té druhé přednášce bude možnost udělat se mnou takovou výpravu po Viničné 7 a místních laboratořích, které ukážou, jak se dneska život studuje, včetně nádorově transformovaných buněk. Máme tady úžasný mikroskopy, bude to soustředění na mikroskopy a já mám dokonce puštěný elektronový mikroskop skenovací a bude možný a budeme to muset vymyslet. Uvidíte, kolik vás ještě nebude natolik unaveno, že se bude tohle chtít zúčastnit. Já to nemám úplně naplánovaný, protože nestíhám. Píšeme teďka velké granty, které zmíním i v dnešní přednášce, spíš v té druhé, protože to přímo souvisí. Protože i my se snažíme vstupovat do témat, která dneska v podstatě posouvají hlavně medicínu. Mimochodem, já jsem hrozně rád, že vás přišlo tolik, protože jsem si všimnul takhle cestou z Karláku, že se rojí před lékařskou fakultou obrovské davy studentů, což jako já to neberu jako konkurenci. Já myslím, že kdo nechce být lékařem a chce být třeba budoucím biomedicínským výzkumníkem, který těm lékařům bude říkat, jak mají léčit, tak vlastně si to rozebral. Uvidíme, jestli ještě někdo nepřijde odpoledne. Každopádně. Bude tady nějaká přestávka, uvidíme, jak ten timing udržíme, ale já se budu snažit nepřetahovat první přednášku, abychom měli dost času, fyziologického času hlavně. A další technická věc, kdo byl na nějaké mé přednášce, tak ví, že je dovoleno interagovat nejenom s těmi vygooglenými informacemi, ale i v okamžicích, kdy je nějaká zvědavost. Nebo okamžik, kdy ztratí nit. Protože je šance, že ztratí nit i někdo jiný a je něco nedořečeného a je škoda, aby ty souvislosti nebyly. Takže se vůbec neostýchejte a zvedněte ruku říct a teď jsem se ztratil, nebo tady vlastně jakoby něco není, co mě nedovádí k další informaci. Takže vůbec se neostýchejte se ptát i na to, co by vás mohlo zajímat v kontextu toho, co si povídáme, nebo kdybyste vy věděli něco jinak a chtěli se o to podělit. A já vás chci možná trošku varovat, že já se občas budu ptát. Jo? A to ptání nebude nutně vždycky takové, že budu chtít odpověď. Občas jo, to vyplyne ze situace. Ale občas budeme hlasovat o pravdě. Jo? Jako o tom, jaký jsou vaše názory. Zajímavý je, že o pravdě se moc hlasovat nedá. To je a tak dál. Čekají nás volby, tak uvidíme, jak to bude dopadat. Tak a teďka už k té naší přednášce, která bude o životě. Ta přednáška se nazývá, že život má těžký život. A bude to přesně o tom. A první obrázek není živý, ale má tady evokovat takový jako pocit víceméně v tuhletu chvíli nepravděpodobnosti fungování nás samých. Nepravděpodobnosti toho, jednak, že jsme živí, to znamená vůbec život na buněčné úrovni, za druhé vlastně, že jsme mnohobuniční a tak komplexně mnohobuniční. A to je nepravděpodobnost násobená a pronásobovaná do různých exponencialit, které jsou neuvěřitelné. A my se budeme trošku bavit o tom, co jsou ty komplikace života ve světě, v kterém žijeme. A tohle je trošku o té nepravděpodobnosti, kdy stačí vlastně malinko cvrknout do téhle té soustavy, která je vzdálená termodynamické rovnováze,
aby se dostala do stavu termodynamické rovnováhy. A vám je jasný, jaký je ten stav, který je přirozený, normální, kam to všechno směřuje, prostě rozházený kamínky, tak, aby tam nebyla žádná nepravděpodobnost a je tam jenom stabilita. Takže my jsme něco takového ještě jako, nechci říct na kolikátou, ale na mnohátou. Tak a tohle to jsou ty dva extrémy, v rámci nichž se pohybujeme. Mezi řádem a chaosem, co je normální, vždycky chaos. Dámy a pánové, normální je chaos, nenormální je řád, ať vám bude kdo chce povídat. Poslouchejte fyziky, neposlouchejte biology. Takže v podstatě tohle je něco, co je hrozně důležitým tématem pro pochopení fungování živých soustav. A aby z chaosu vznikl řád, tak se to musí odpracovat. A musí k tomu být návod, to znamená nějaký plán, nějaká informace, a musí k tomu být materiál. To znamená, vězte, že my vlastně pomyslně na molekulární úrovni jsme složeni z takových jako malinkatých fénixů, kteří jako umřou a zase se narodějí, protože nejsou živí. A musí se neustále obnovovat to naše živo, to naše uspořádáno ve vztahu k tomu, že neustále se rozpadáme. Já vám tady nechci rušit jako dobrý spaní, ale budou tady okamžiky, kdy člověk si řekne, tyjo, teďka musím přehodnotit některé věci a užívat si každého dne, protože to, co se ve mně děje na úrovni molekul a buněk, je vlastně neuvěřitelná záležitost. Takže uvědomit si tyhle ty dvě věci. My povstáváme v podstatě z chaosu. Ten náš vznik jako je budování něčeho složitého, z něčeho jednoduchého, a prožíváme to každodenně. Další obrázek je myšlen ještě vážněji. A tohle to mně přijde jako jeden z nejdůležitějších slajdů, který by všichni učitelé a učitelky biologie měli ukazovat na svých přednáškách, měli na začátku, aby se vlastně studenti vcítili do toho, co vlastně prožívají. A to je, aby žili, aby byli složití, že musí neustále jet. Tadyhle ten prostě Albert Einstein byl hrozně chytrý. A myslel za roh a outside the box a prostě měl i takovýhle hlášky a tohle to psal svýmu synkovi a psal, že život je jako jízda na kole, aby jsme udrželi svoji balanci, tak pořád musíme jet. Co je ta balance? Ta balance je vlastně, když se vrátím k tomu, chaos a řád, tak je určitý pomezí mezi chaosem a řádem, abychom třeba, když to řeknu, ve vztahu k té nádorové biologii, aby se nám příliš nedělily buňky. To znamená, abychom nedělali nějakou variaci řádu, který nedává smysl, ale abychom to přesně kontrolovali. A k té jízdě musíme co? Musíme šlapat. A to šlapání na pedály je neustálá obnova nás samých. Na úrovni proteinů a na úrovni buněk. Já vám tady řeknu jednu věc, která by vám měla vrtat hlavou celou přednášku, a to, že za tu dobu, co řeknu tuhletu větu, což je zhruba minuta, ve vašem těle umře a zase se narodí. A kolik buněk? Myslím, že v brožurce to nemáme, tohleto číslo. Dobrý odhad. Jako je to 6 milionů buněk. Což mně přijde, že je jako číslo, s kterým se dá nějak emocionálně pracovat. Pronásobte si to za dobu dnešního dne a já vám řeknu, co řeknete doma potom. Nějakým okamžiku, mami, tati, babi, dědo. Na téhle té úrovni jsem kompletně novej, na tyhle ty úrovni z 50%, tady z nějakých 20-30, je to na mě poznat, nebude to na vás poznat. A to je to kouzlo vlastně toho, jak to život si dokáže zařídit. To znamená, tohleto je nesmírně důležitá informace o životě a my si budeme říkat o té jízdě životem. Nebo životem. Jízdě života životem. Tak, takhle to je správně. Takže teďka další obrázek, který je pořád jako motivační v tuhletu chvíli.
Tady máme dva příklady. Já jsem, že jo, my jsme teďka tlačený do těch genderů, a tak jsem si pokusil tady vytvořit nějaký pánský a dámský příklad, aby mě nevyhodili. Každopádně zase, teďka bych byl rád, abyste to doma neříkali, jo? Protože byste mohli narazit, ale máme tady dva příklady, jeden a druhý, první a druhý, a z toho, co jsem vám říkal, tak absolutně normální je toto. Fyzikálně normální, světově, jako vůči světu, v kterým žijeme, je stav, který se blíží stavu o nejnižší volné energii. To znamená něčemu, co už není schopné konat práci, kde není potenciální energie, kde informace se disipuje v tu neuspořádanost, kde maximálně naroste. Naroste takzvaná entropie, což je slovo, kterého se nemusíte bát. A možná v těchto těch případech bychom mohli použít takovej trošku mím, že to není entropie, ale antropie. Některý jste víc antropický činitelé, některý jste míň. A každopádně, jako víme, že jsou tady tendence směřovat tyto složité soustavy k nějaké uspořádanosti. Často to nejste vy, často jsou to vlivy vnějšího prostředí. I v našem těle jsou to ne ty proteiny samy o sobě, ty molekuly, ty organely, ale je to nějaký vliv vnějšího prostředí, nějaké informační soustavy homeostatické, které vlastně to směřují k dlouhodobé uspořádanosti. Takže co potřebujete, abyste to uklidili do původního stavu? Potřebujete se najíst, napít, potřebujete nějakou energii, a pak je to relativně snadný. Ale teďka představte si, že se otevře okno, všechno se rozhází a vy jste někde v Americe na půl rok studovat a chcete po někom, aby to vrátil do původního stavu. Co musíte potom někom, teda co mu musíte dodat? Možná fotku toho, jak to vypadalo předtím, že jo? A nebo návod, jak mají být ty knížky srovnaný podle abecedy, že jo, podle velikosti kytky, prostě podle rodového jména, já nevím, jak podle čeho uspořádáváte věci ve svých pokojíčkách. Každopádně potřebujete nějaký návod. A teďka se dostáváme zase zpátky k životu. Ten návod je genetická informace, a o té energii si budeme ještě povídat několikrát a opakovaně, jak se to realizuje. Takže tohle ten obrázek, podobně jako toho Einsteina na kole, berte úplně vážně. Jo? Je to myšlený vážně, zkuste si zapolemizovat i doma třeba a nějak to prostě biologicky tematizovat. A teďka tenhle ten obrázek už není tak jako nevědecký, ale ukazuje rozhraní živého a neživého. V podstatě to, že my musíme získávat energii z vnějšího prostředí a nějaký materiál, souvisí s tím, že tu hmotu a energii nějakým způsobem musíme využít, modifikovat, zpracovat, a tím překvapivě ovlivňujeme i to neživé prostředí okolo sebe. A je jasné, že život je extrémně vzdálený od termodynamické rovnováhy, že je uspořádaný, že je komplexní, že musíme popsat hodně papíru nebo spoustu binárních kódů 0 a 1, abychom popsali, jak vypadá. Na rozdíl od toho neuspořádaného světa. Tam stačí v podstatě nějaká statistická rovnice a vypořádáme se s litrem prostoru. Abychom popsali litr živého, tak nám nebudou stačit všechny počítače nebo úložiště světa v podstatě, protože potřebujeme nadefinovat prostě neuvěřitelné množství informací v nějakých kontextech. To znamená další střípek do mozaiky toho, o čem se budeme bavit. Každopádně tady můžeme vidět, že teda máme nějaké to rozhraní, a co je podstatné, a je to zase oslý můstek k tomu, čím jsem tady začal, jak si tady hezky hřejeme, vůbec téma, proč topíme, proč vytváříme teplo, když bychom mohli jako to dělat nějak líp, s nějakou větší účinností nebo jak a tak dál. Co je to teplo? Teplo je daň za to, že jsme svět okolo nás, neživý svět, ochudili o informaci a o nějakou jako kvalitní energii, která má nějaký potenciál konat práci. To znamená, teplo je něco, co je absolutní plonk. To je prostě jenom pohyb molekul. Je to něco, co my jsme jako lidská civilizace naučili se s tím pracovat. Máme tepelné stroje, dokážeme roztočit nějaký turbíny na teplo.
život to nikdy nedokázal. A život v podstatě produkuje teplo jako úplně odpadní, úplný odpad toho, co používá k udržování sebe, své složitosti. A je to jeden z nejzásadnějších atributů života. Vy jste se učili ty atributy života, že jo? Složitost, genetika, to, že nějaká reakce na vnější prostředí a tak dál. Pamatujete si, to se dobře zkouší docela, to je nějakých 6 nebo 7 atributů, že jo? A někdo ještě k tomu říká to teplo. Kdybychom se podívali na všechno živé, co je atributem živého, tak je nakonec produkce tepla. Pak je to trošku těžký rozklíčovat s ohněm a takovýma různýma fenoménama, který taky produkují teplo. Musíme tam přidat metabolismus, ale i oheň má metabolismus. Teďka se nebudeme pouštět na tenkej led. Ale vidíte tady v podstatě na tom rozhraní, že živé soustavy produkují nejvíc disipovanou formu energie. Tady vidíte tyhle ty čárky k těm kolečkům ukazují tepelný pohyb toho světa okolo živých soustav. Vlastně letos to možná nezažijeme, jak taje sníh okolo sněženek, že jo, nebo jak produkované teplo, nebo dobrý je někde na horách zabivakovat a uvidíte, jak prostě vaše teplo vytálo sníh. Prostě jak teplo, které produkují živé soustavy, ovlivňují vnější rozhraní život, neživot. A vy z vás, který máte rádi kosmologii a takovýhle jako fenomenální témata, tak jste určitě slyšeli o tepelné smrti vesmíru. Že se vlastně vyrovnají koncentrace jednotlivých kusů vesmíru, že to tak jako se celý entropicky zjednoduší a tím se to zastaví vlastně všechno. A samozřejmě těch teorií je spousta. Já jenom tady chci dát takovýho brouka do hlavy, že existují takový jako názory, že život s tím letím nějak souvisí, život by mohl urychlovat entropickou smrt vesmíru a jedna z možností je, že vesmír se přemění v život a tím skončí, protože zbytek bude čistý entropický svět, urychlená vlastně entropická smrt. Berte to teďka jenom taková jako ezoterie trošičku a provázanost biologie s něčím, kde by si člověk vůbec nedokázal představit, že by nějaká souvislost byla. Každopádně začneme těžkým životem proteinu. To je něco, z čeho všichni jsme a co není úplně normální, že když se to narodí jako takovejhle provázek, primární struktura proteinu, to je termín, který znáte, složený z aminokyselin, může to být 100, 200, 300 až třeba 20 tisíc aminokyselin přesně jasně definovaných v tom lineárním uspořádání, že se zbalí do takovéhle, říkáme tomu konformace, struktury, která má nějaké 3D a to 3D vlastně je zodpovědné za funkci toho proteinu. Jestli to je enzym a jaký to je enzym a jak je to kvalitní enzym, jestli je to cytoskeletární protein a tak dále, a tak dále. Všechno je o té struktuře. A máme tady takovýhle jako malý zázrak, tahle tu šipku, která je v podstatě objektem zájmu 10 000 lidí. Jo, to, jak se tohoto děje, je jedno z obrovských témat strukturní biologie. A tady máme různé tvary, kterých může ta bílkovina jako dosáhnout. A každopádně ta šipka se dá rozkreslit do nějaké sekvence událostí. Jo? V podstatě je to takové zrání proteinu, jak nabírá nějaké alfa helixy a jak ty podmiňují nějakou další strukturu. A tak se to hezky zabalí, až vznikne nějaká funkční bílkovina. To je něco, co v žádném případě není tak snadné a jednoduché a proteiny mají těžký život po tom, co se narodí. Jednak z důvodu toho, že jim tomu brání v podstatě tepelný pohyb a fyzika jako taková. A druhá k to, že existují různé mezistavy, které brání tomu komplexnímu zašmodrchání. Občas pamatuju si přednášku od jedné dámy Susan Linkvist, kterou ještě zmíním, která toto přirovnávala k tomu, že během života, než najdeme toho správného partnera, tak jsou různý jako mezistavy, kterýma musíme projít, abychom nakonec jako našli tu. Takže tady je to myšleno, že občas se ten protein zadrhne někde a trvá mu dlouho, než se vlastně dostane do správný ty úplně plně funkční konformace. A navíc
To může být ještě, to jsou tyhle, nakonec tady máme správně zbalený protein a tady máme situaci, kdy je v organismu něco špatně. A to, co se může být špatně, si ukážeme, kdy vlastně ten protein, toto jsou jako nějaká energetická údolí a berme to jenom jako přirovnání toho, že co je stabilní, že ten protein může spadnout do nějakého vztahu, do nějaké konformace, která teda v žádném případě není zdravá. Není to zdravý vztah, je to něco, co může způsobit nemoc. A tady máme konkrétní příklad proteinu, který vytvoří alternativní strukturu, která se k sobě lepí, vytvoří takzvaný amyloid. A vy jste určitě slyšeli o Alzheimerově chorobě nebo Parkinsonově chorobě, o proteinopatiích nebo amyloidopatiích, které jsou způsobeny špatným zbalením proteinu a jejich špatnou funkcí. Takže tohleto je něco, s čím se musí buňka vypořádat, aby tomu zbalování dala nějaký řád, aby ho ochránila vlastně před tím entropickým světem, který by mu v mnoha směrech bránil. Takže to je jeden aspekt toho. A tady máte příklady hezkých proteinů prostě. Jo, tohleto je to, co můžete popsat několika různými způsoby. Historicky se to dělalo tak, že tu bílkovinu vyčistíte dokonale, zakoncentrujete a necháte ji vykrystalizovat. Věřte mi, že proteiny mohou krystalizovat. A pak na ně svítíte rentgenovým zářením a uděláte rozptyl toho krystalu a z toho difrakčního obrazce můžete vypočítat pozice jednotlivých atomů a pak tady máte takovouhle krásu nesmírnou. Takže to je jedna možnost a já bych tady chtěl mluvit i o tom, že žijeme v neuvěřitelné době. A to je doba, kdy experimentátory začínají dohánět programátoři a lidi, kteří nikdy neviděli zkumavku a kdyby ji vzali do ruky, tak ji rozbijou, ale dokážou klepnout na správnou klávesnici počítače. To znamená, dnes jsme dospěli k tomu, že tyhle ty struktury dokážeme vypočítat. Že nám stačí primární struktura, dokonce vlastně ani nepotřebujeme pořadí aminokyselin, ale stačí nám příslušný gen. Stačí nám přečíst genetickou informaci nějaký bakterie. Máme software, který nám to přeloží do proteinu a máme další software AlphaFold, který je součást DeepMind prostředí, které z toho zbalí proteiny. Takže dneska, když se osekvenuje nový organismus, což je mimochodem taková bakalářka tady, tak už je možný udělat genom, proteom, transkriptom a všechny tyhle ty věci v podstatě kliknutím do počítače. Není to, nechci říct, že to je jako takhle. To zbalení proteinů trvá třeba 2-3 dny, ale neděláte to na svým počítači, ale pošlete to někde do Silicon Valley a tam to za vás ty super počítače udělají. Jo? Takže jenom úžasná revoluce. My se dostaneme k tomu, co tahle ta revoluce může způsobit v biomedicíně. Každopádně jenom zvědavý dotaz. Víte, kdo zatím stojí? Jaká firma? Google. To je taková samozřejmá odpověď, že jo? Ta, která nás tady poslouchá a která určitě nám za chvilku do telefonu tady dá vědět, kde DeepMind sídlí a dá nám nějakou placenou aplikaci. Každopádně je to firma Google, která má takovou pozici vlastně a takové možnosti pracovat s daty a takové super počítače a možnost zaměstnat ty nejlepší mozky, že skutečně se jim podařil ten zázrak, že jejich výzkumníci, včetně jednoho Čecha, vlastně před 2 lety udělali ten jeden z největších průlomů v dějinách biologie a v dějinách přírodních věd. To znamená, dokázali ovládnout chaos a přetvořit ho vlastně v informaci, ke který jsme zatím potřebovali ty zkumavky. Jo, ten laboratorní výzkum, který pracuje s izolovanými proteinami, hrozně se to zlevnilo a zrychlilo. Takže toto jsou struktury proteinů. Tady máme vlastně nějakou algoritmizaci, kterou ten DeepMind dokáže dělat. A je to tak, že když se srovná ta struktura předpovězená s tou, která je skutečně prokázaná těmi biofyzikálními metodami, tak se zjišťuje, že to je stejně dobrý. A někdy to je dokonce lepší tou informatikou, protože když protein krystalizuje, tak může změnit konformaci mírně indukovaně, aby vzniknul ten krystal, aby se vešly ty molekuly do té krystalové mřížky. Takže možná se dostávám ještě blíž k biologii. A mimochodem AlphaFold uměl zbalit to, co biofyzici nejsou schopní zbalit. To znamená, poskytnul nám informaci o jinak neskoumatelných molekulách. Takže typněte si,
kolik struktur zbalených dneska najdete v databázích? Tady je pesimista, optimista, hnedka za sebou. Já myslím, že poslední číslo je 240 milionů proteinů a souvisí to i s tím, kolik bylo osekvenovaných organismů a kolik genů v podstatě tím pádem známe jako, genomiku přírody. V podstatě dneska to je tak, že jakmile se objeví nový gen, tak okamžitě se nějak jako vyhledá, okamžitě je zbalen a okamžitě se dostane do nějaký databází, což je neuvěřitelný. Jo, to je něco, co nám mění prostředí a my jako, že znáte starýho psa, nový kousky nenaučíš, prostě teďka budou přírodní vědy pro ty, kteří do toho budou nastupovat a my už se s tím nic nějak asi nevypořádáme. Tak tím vás lákám do tohohle prostředí. Každopádně, to, co je další zcela klíčovej problém pro život a zbalování proteinů, je to, že v buňce to vypadá takhle. Typněte si, jaká buněčná struktura je toto. Bylo tam napsané, Ježišmarja, to mě mrzí. Je to, dámy a pánové, cytoplazma. Člověk, když uvažuje o cytoplazmě z těch obrázků, které jsou většinou jako modře podbarvený, že to je nějaká vodička, ve své podstatě obrovský objem té tekutiny zabírají vlastně makromolekuly a tohle je termický pohyb makromolekul v cytoplazmě. A teďka si představte, že se v takovýmhle bujonu narodíte jako protein. Jo, já jsem tady dal i takovýhle obrázek. Prostě teďka se hezky zbalte, jo, do funkční konformace. Viděli jste ty mezistavy, že jo, přirovnával jsem to k těm vztahům, který jako nejsou zdraví a tak dál. To znamená, jako vyzrajte v nějaké tlačenici. A to je zásadní problém pro zaujímání konečné funkční konformace proteinů a musí se řešit. Musí se ten protein ubránit před nežádoucími interakcemi s nesprávnými bílkovinami. Takže k tomu se používají specializované molekuly, které označujeme jako šaperony. Slyšeli jste někteří určitě termín šaperon, určitě jste slyšeli termín gardedáma. Ale možná už se to u nás nepoužívá v dnešní době. Už s váma babičky možná do tanečních nechodějí, milé dámy. Ale gardedáma je terminus technicus v podstatě pro osobu většinou starší ženského pohlaví, která má za úkol ochránit osobu mladší ženského pohlaví před nežádoucími interakcemi s osobou typicky mladší mužského pohlaví. Jako genderově absolutně nekorektní věta, kterou jsem řekl, ale ve slovníku byste našli něco takového. Teďka vlastně to je termín teda jako pro jinou okolnost a když byly objeveny molekuly, které umožňují zaujmout proteinům ten finální funkční tvar tím, že ochrání před těmi interakcemi, tak vlastně někomu napadlo je pojmenovat jako šaperony. Ty šaperony v podstatě patří do skupiny proteinů HSP, Hitchcock proteiny, nebo stresové, nebo před stresem chránící proteiny, kterých ve svém genomu kódujeme nakonec několik set genů investujeme do toho, abychom chránili jiné proteiny před změnami tvaru. Jedny jsou ty, které asistují při zbalování a jiné jsou ty, které, když se protein špatně zbalí nebo je nestabilní, aby ho vrátili do toho správně zbaleného tvaru. Není to tak, že by všechno, co se pokazí, okamžitě se vyhodilo. Ale je tady taková trošku jako cirkulární ekonomika. Jako co se dá ještě opravit, to se ještě opraví, ale když ta neopravitelnost přesáhne nějakou mez, tak se to rozštěpí a zrecykluje. Takže vězte, že gardedáma a šaperon je něco, a to je nějaká červená knihovna, to vám moc nedoporučuju, ale je to takovej. Tak. A teďka, jak se to celé,
celé děje a co se k tomu používá. A to je obrázek z naší brožurky. Slouží k tomu takový soudeček, který má v podstatě takové tři podjednotky, dvě čepičky, dvě pokličky a jednu takovou vnitřní dutinu. A souvisí to s tím, že vlastně se nasaje, nebo v podstatě tam jsou dokonce takové jako molekulární pacičky, které nasoukají ten nezbalený protein dovnitř do tutiny, do nějakého papiňáku, pak se to přiklopí čepičkou a celé to funguje jako takový mlejnek. Různě to mění tvar a mění to tvar dutiny. Ten protein, který je vevnitř, se různě lepí na ty povrchy a ty povrchy jsou hodně hydrofilní. To znamená, jako víc interagují s hydrofilními aminokyselinami, hydrofobními, takže ty hydrofobním nezbývá, než se hezky pospojovat a vytvořit nějaké jádro toho proteinu. Dlouhé povídání, dlouhý příběh v buněčné biologii a biochemii, něco, co trvá sekundy, je vlastně hrozně dlouho. Enzymatické reakce, to jsou nanosekundy, milisekundy. Tady je vám to narození toho funkčního tvaru proteinu trvá několik sekund. Spotřebuje se na to několik molekul ATP, aby takové ty mezistavy překonaly tím, že to nějak jako skroutějí. Jo, takže nakonec se jakoby umele, nebo se napomůže tomu, aby ten protein dosáhnul správný konformace. To, co vlastně vnímá ten šaperonínový v tomto případě útvar, je absence hydrofobních aminokyselin na povrchu proteinu. To znamená, že všechno hydrofobní je vevnitř a když se ten protein dostane do vodného prostředí, tak bude fungovat přirozeným způsobem a bude správně zbalen. A tady můžete vidět, že se otevřou ty pokličky, protein vyplave a nastoupí další cyklus zbalování proteinu. To znamená, tohle je něco, co se děje u velkého procenta nově vzniklých proteinů. Některé proteiny jsou tak malé a tak rychle zbalující se, že se vlastně už začnou zbalovat při translaci a vlastně už nepotřebujou tehle ten šaperonín. Ale je celá řada proteinů, který bez pomoci šaperonu se nezbalej. A docela pikantní věc je, že se objevil virový protein asi před 10 lety, který evidentně musel používat šaperon a byl větší než ten šaperoninový komplex, že se tam prostě nemohl vejít. Jo, prostě jak ten virus prostě má zbalený protein. Napadlo by vás? Ukradl někomu. Ne, on vstoupí do buňky a jenom tu buňku musí jako donutit k tomu, aby si zbalil nějaký monstrózní obalový kapsidový protein, který je nějaký jako skvělej, proto aby ho unikátně ochránil a zajistil jeho život. Jako mně to přijde úplně neuvěřitelný, že něco takového se dá zmanipulovat na molekulární úrovni. Tehle ten virus kóduje vypouklou pokličku, která jako zvětší prostor tohodle zbalovacího aparátu a umožní, aby prostě se zbalovaly větší proteiny, než to umožňuje fyziologicky. To znamená, člověk to zná, že když kupuje nějaký kastrol, že fakt občas je dobrý mít tu pokličku trošku větší, aby ty brambory prostě mohly být úplně plný, že jo, aby to... No, na dlouhý povídání, to tady nebudu zabíhat do kulinářských podrobností, ale jenom abychom si uvědomili, že všechno tohleto molekulární je v interakci s nějakýma patogenama, s těma, který by si chtěli ukousnout na tom, že jsme docela efektivní v práci s hmotou a energií. A tady by mělo být video, které to celé ukáže. A tady můžeme vidět buňku, vstupujeme do buněk, tady máme ty podjednotky a já to tady urychlím, tady vidíte protein, který se tam nasaje, molekuly ATP, přiklopí se poklička. No. Je to nějaký až moc didaktický a pak to nějak jako se celý zbalí a různě se to otevírá a otevírá. Takže vězte, že takováhle záležitost se v buňce realizuje neustále v mnoha opakováních. Tady to je trošku až moc rychlý,
mluvili jsme o těch 6 sekundách, ale dejme tomu. Takže nevím, jestli jste čekali, že i o toto se buňka musí starat. Tady je ještě jeden takový příklad, který ukazuje primární strukturu, která vznikne, jak se postupně vytvářejí ty struktury sekundární. A tady je možné zase vidět, jak ten šaperonový komplex s pomocí dalších proteinů v podstatě nasaje ten protein, přiklopí pokličkou, chvíli se nechá ten protein v klidu, odstíněný od nežádoucích interakcí s ostatními proteiny a pak se to teda vyklopí a protein funguje tak, jak má. Takže to je vlastně období, kdy se proteiny rodí a už na začátku života ty proteiny mají problém, který se musí vyřešit vůči fyzikálnímu světu, v kterém žijí. Ty jsou v cytoplazmě, ale i v mitochondrii, kde se rodí proteiny, jsou šaperonýny. Jo? Abychom si uvědomili, i v chloroplastech jsou šaperonýny. Takže všude, kde se rodí bílkoviny a mimochodem všechny proteiny se vlastně rodí. Kromě těch mitochondriálních v cytoplazmě, ale vy víte, že některé jsou na drsném endoplazmatickém retikulu. Ne v drsném endoplazmatickém retikulu, ale na povrchu drsného a transportují se do endoplazmatického retikula. Některé zůstanou membráně a některé jsou tam jako volné molekuly, například protilátky, které nakonec skončí mimo buňku. To znamená, i uvnitř endoplazmatického retikula máme molekuly, které napomáhají zbalování proteinu. Jo? Takže vlastně všechno je hezky ošefováno v tomhletom smyslu. No a teďka já tady mám takovou vsuvku, která je crazy, ale mně přijde neuvěřitelně zajímavá. A zase takovej hlavobol trošku. Protože my tady budeme mluvit o tom, že všichni jsme mutanti. A kdybychom nebyli mutanti, tak tady vlastně nejsme, protože bychom neměli tady tu materii nebo to, co rozpohybovává evoluci. Nemohli by vznikat varianty, z kterých se vybere to nejlepší. A to jsme my, samozřejmě. Takže všichni jsme mutanti, smutujeme i během našich životů a některé ty mutace v našich genech způsobují to, že se teda přeloží do struktury proteinů, samozřejmě vymění aminokyseliny a většina těch mutací jako k horšímu. Málo která mutace vlastně něco jako a priori vylepšuje. To vylepšení až následkem selekce. Takže celá řada mutací destabilizuje proteiny. Jako snižuje šanci na to, že v té správné konformaci ten protein vydrží dlouhou dobu. Takže se přebalují, denaturují a s nějakou pravděpodobností prostě se pokazí. A k tomu právě máme přirozené šaperony HSP90 anebo HSP70, jsou příklady molekul, kterých máme v buňce hrozně moc. A když je někde nějaký špatně zbalený protein, tak ho nejdřív zkusí spravit. A asistují těm proteinům, které jsou jako mutované, ale jsou přebalitelné a spravitelné. A v podstatě, teďka budou říkat takovou herezi, může být mutace. A nemusí mít fenotyp. Víte, co je fenotyp? To je projev nějakého genu. To znamená, neprojeví se fenotypová patologie. Protože ty šaperony stíhají v podstatě tu mutaci likvidovat. A ta mutace by měla nějaký vliv na destabilizaci proteinu nebo na změnění tvaru toho proteinu. A existuje takzvaná teorie, evolutionary capacitators, evolučních kondenzátorů, která spočívá v tom, že náš genom, naše genetická informace, se nabíjí mutacemi jako kondenzátor v podstatě, ale nevybíjí se tím fenotypem. V podstatě furt se tam kumulují mutace, my furt jsme stejný. A přitom se dějou věci v tom genomu, dokud to ty šaperony stíhají. Něco se nedá stihnout. Jo? Jsou mutace, které se okamžitě přeloží do nějakého fenotypu, proto mohou být nějaké monogenní choroby, jako je třeba cystická fibróza, ale velkou část našich mutací, ty šaperony, jsou schopný zvládat. A tady vlastně máte příklad toho, co se stane s muškou drozofilou,
a nebo s rybičkou, když se vypne působení těchto pufrů genetických změn. To se dá udělat chemikálí, existuje látka, která se jmenuje geldanamicín, která se dá přidat do vody k rybám anebo do potravy drozofilám a dojde k inhibici těchto pomocníků zbalování, nebo mohou být tyhle šaperony mutovány, a nebo, a co je evolučně zajímavé, protože evoluce nepracuje s geldanamicínem a nemá ho k dispozici, může být pohodička klídek pijánko, může se takhle jakoby pufrovat a pak najednou přijde nějaká událost. Teplo, chlad, stres různého typu a v tom okamžiku těžká doba dolehne na ostatní proteiny. Ty správně fyziologi prostě začnou se denaturovat, přebalovat a ty pomocníci zbalování, který předtím jenom v podstatě dělali takovou kavárenskou povaleckou práci, to znamená dělali to, co není úplně nezbytný, tak najednou jsou rekrutovány na to, aby se vůbec přežilo. Takže vlastně nemají čas na to pufrování a to je okamžik, kdy se může to, co je v kondenzátoru nabito, skokem vybít. A může dojít vlastně k morfologické a fyziologické fenotypové revoluci v rámci evoluce konkrétního organismu. A to je jedna z, myslím, docela zajímavých teorií, které provazují molekulární biologii, buněčnou biologii s evoluční biologií. A ukazuje se, že v řadě případů to takhle opravdu funguje. Že dlouho se nic neděje a pak najednou, když vznikne nějaká krizová situace, tak najednou je možný vidět nějakou obrovskou radiaci. Obrovské rozrůznění životních forem. Tím chci říct, nechci říct, že jako všechno zlý k něčemu dobrý. Ale v evoluci vlastně se vyplatilo mít období klidu a období velkého neklidu. A tady vidíme vlastně příklad, který nám dává dohromady vlastně buněčnou biologii, existenci šaperonů a možnost pracovat s tvary bílkovin. Mimochodem, a tohle je vlastně vznik nějaký rybičky, jeskyní, k jejíž evoluci vzniklo nějak hrozně rychle. Jo? To bylo něco, co se nedá úplně pořádně vysvětlit tím pomalým přírodním výběrem jednotlivých mutací. A přišlo se na to, že když se vezmou ty rybičky, které plavou okolo a v podstatě se na ně naleje geldanamicín, že mezi těmi variantami, které v tom akvárku začnou plavat, jsou tyhle ty slepý rybičky, které když plavaly do té jeskyně, která se vytvořila, tak byly v ráji, že jo, a ty ostatní s nima nebyly schopný kompetovat a ty jejich podobné genetiky se přeložily do podobného fenotypu a už vlastně tuhle tu vlastnost upevnili tím, že se spolu skřížili. Takže vznikl nový druh během, nechci říct měsíce, podobný jsou cichlidy v afrických jezerech a tak dál. Tahle ta rychlá evoluce souvisí vlastně s tou už preexistující genetickou variabilitou. Další, už jsme si řekli, že proteiny nejsou živý. A pokud jsme si to neřekli, tak jako to vyplynulo jako ze souvislostí. Takže proteiny jsou složité, vlastně jo. Mají nějakou jasně nadefinované pořadí. Aminokyselin mohou být opravdu veliké, mají nějaký tvar, který je funkční. Tím pádem jsou skutečně vzdálené termodynamické rovnováze. To znamená, termodynamicky nejsou normální. Je to jako ten uklizený pokojíček. Jo? To znamená, to normální jsou řezanka, aminokyselin a nic víc. Ještě vzdálené stejně daleko. Takže tohle to je něco, co když vznikne, tak se vlastně rodí s nebezpečím toho, že se začne velice rychle chemicky modifikovat, rozpadat, přebalovat. A to se skutečně děje a už jsme zmínili, že něco se dá vrátit zpátky, něco se dá opravit. Ale přeci jenom ne všechno se dá opravit. To znamená, v našich buňkách máme celou řadu molekul, které jsou senzory pro špatně zbalené denaturované proteiny. Zaplať pánbu za ně. Ty je rozpoznají a umožní to, aby tyto proteiny se takzvaně ubiquitinovaly, aby se na ně navázala značka pro destrukci. A to je malý protein ubiquitin a tyhle ty ubiquitinované proteiny odsouzené k zániku potom jsou nasány, dopraveny, interagují s organelou proteinové povahy, která se nazývá proteazom a znáte ribozom, to je ribonukleoproteinová částice, která syntetizuje bílkoviny. Tady máme částici, která likviduje proteiny a tady tahle ta částice je složená v tomhletom místě z proteáz. To jsou hydrolázy, které štěpí bílkoviny.
a není to jedna proteáza, není to nějaký trypsín, ale je to spousta různých proteáz, které dokážou štěpit mezi různými aminokyselinami. Takže to, co vypadne z toho proteazomu, tak je v podstatě taková proteinová řezanka jednotlivé peptidy, které se potom doštěpí na aminokyseliny a recyklují se. To znamená, my máme, buňka má způsob, jak vytvořit bílkoviny, vytvořit ty, které chce, protože má transkripční faktory, které určí přesně to, co buňka má syntetizovat a v jaké množství. A taky má způsob, jak zlikvidovat nepořádek v podstatě. Jo? Takže je to velice dobře kontrolováno. Už jsem zmínil, že je tady velké množství molekul, které fungují jako ty hlídači nezbalenosti a nefunkčnosti proteinů. Asi vás nepřekvapí, že když zmutuje nějaký z těch hlídačů, tak může dojít k tomu, že vznikají v buňce agregáty, které můžou způsobovat různé patologie. Spousta syndromů, které jsou spojeny s abnormálním odbouráváním bílkovin. A teďka tady jsem si dovolil dát stránku z jednoho článku, jenom abyste viděli, že ještě máte co dělat jako budoucí výzkumníci, protože délka života proteinu buňce se neúplně snadno měří. Tady máte článek z roku 2021, který je jeden z prvních, který dělá atlas proteinového obratu metabolického v myších tkáních. Ještě pro člověka to není dokonale uděláno. A tadyhle vlastně můžete vidět různé tkáně. Tady máte třeba játra. Tohle 150 je 50 dní. A tady můžete vidět, že v podstatě všechny bílkoviny se obnoví v řádu dnů. Jo, takže když jedete na nějaký tábor 14 denní, tak co se týká jater, tak jste třikrát předělaný. Kompletně. Můžete přijít, hele, mami, tati, babi, dědo, mám úplně nová játra. Jo? Někde je to jinak. Jo? Tady můžete vidět jiný tkání, kde to je pomalejší, ale i tak je to hrozně zajímavý fenomén a to je o tom, že neustále se přiděláváme na molekulární úrovni, protože jsme složeni ze součástek, které nejsou živé a my chceme být živí a chceme být komplexní. To znamená, musíme udržovat komplexitu svých součástek v dokonalém stavu. To se děje kontinuálně. Některé proteiny mají skutečně nastavenou délku života a funkčnosti a potom něco jako přesýpací hodinky. Jeden buněčný typ v našem těle funguje na tomhletom způsobu. Jeden buněčný typ v našem těle není živý a žije 120 dní. A jsou to červené krvinky. Jo? Červené krvinky nejsou živé, protože nemají jádro, že jo? Nemají organely a jen tak jako přežívají. Jsou složený z už nasyntetizovaných bílkovin a jejich šaperony se musí se sakra snažit, aby v podstatě ty proteiny udržely se 120 dní. Berte to, že 120 dní je limita, ale pořád ještě se to dá zvládnout v rámci vlastně stejných molekul, které vznikly při vzniku červené krvinky. A teďka vidím, že některý se na mě díváte podezřívavě, když tady říkám, že erytrocit není živý, když je to cit, že jo, a tak dál. Proberte si to ve škole. Jo? Mně přijde, že to je něco, co by se mohlo probírat, že to je jako intelektuálně docela zajímavý téma a jenom souvislost je, že tyhle ty buněčné drony nebo váčky tvoří 84% všech jakoby našich buněk. Jo? Jako ty početnosti z těch 30 bilionů, tak je dejme tomu 22 bilionů jsou černé krvinky u někoho víc, u někoho méně. Taky zajímavý téma. Každopádně. U člověka je to úplně podobně. Na buněčné úrovni a co se týká metabolického obratu, je to úplně stejný. Co se týká všech savců, tak je to otázka, protože tady vás asi napadne jedna proměnná. Co by mohla být proměnná? Obecná, fyzikálně, chemická, biologická. Čím se dají zpomalit biologické procesy? Teplota, jasně. To znamená, kdo žije v zimě, teďka neříkám člověk, který je homeotermní, ten prostě točí a točí, ale ten, který se ochladí, tak má pomalejší metabolický život a ten boj s termodynamikou je takovej trošku jako, ale zase já bych neměnil. Jo? Jako když máte nějakého norského žraloka, který žije 500 let
ale jako teplota těla 5,5 stupně, že jo, jestli podívejte se na videa tohohle zvířete, to tak otočí, tak jako tím ocasem, tak jako máchne, žije z toho, že ho nikdo nesežere, nikoho nebaví bejt, on je vrcholový predátor, že je největší v té studené vodě a tak dál. To znamená, člověk by asi neměnil. Jinak dají se zastavit úplně tyhle ty degradační procesy, že něco zůstane složitý, třeba teďka to má záruku na 10 let. V dusíku třeba lidské embryo. Jo? To znamená, to je něco secakra živýho, secakra složitýho, ale když to ochladíme, tak se to všechno zastaví, skoro zastaví. Proto je tam nějaká záruka, proto to není jako... A pak se to dá vrátit do života jenom tím ohřátím. To ještě u toho povolení na pH. O pH se budeme bavit dneska. pH moc záleží na tom, ale jako zpomalovač bych ho moc nebral. Teďka byste jako zvýšil nebo snížil? Bude přemýšlet. Jo, takže tady máme vlastně, když se podíváme na nějakou buňku v tkáňové kultuře, tak je to ještě pikantnější, protože tam ty buňky se vymknou kontrole a dělí se. Takže tady můžete vidět, že ty poločasy jsou v řádu hodin. Jo, takže to je ještě rychlejší než v rámci těla. Takže toto jsou docela nové věci. Tady už jsem předně zmínil tu červenou krvinku jako něco, co vlastně má relativně těžký život, protože nemůže točit proteiny, nemůže si dovolit je rozštěpit a znovu nasyntetizovat. Proč? Protože nemá z čeho, podle čeho je nasyntetizovat. Nemá ani ribozom, nemá žádnou genetickou informaci, nemá žádnou mRNA. Mimochodem, víte, kolik ribozomů má naše buňka? Optimista, to se mi líbí. Ano, miliony. Jo, zase, když vidíte ty obrázky buněk, kde máte dvě kuličky, který někde na nich je nějaký camfourek mRNA, tak ve své podstatě jsou to takhle enormní čísla a všechno se děje paralelně. Proteozomu máme obrovské množství a je to až nepředstavitelná složitost. Tady máme vznik červené krvinky, tady se zbavuje jádra, tomu se říká pyrenocyt a vznikne v podstatě takový pitíček s hemoglobínem a to je funkce červené krvinky přinášet hemoglobín a oxid uhličitý. Tady vidíte, jak stoupá množství hemoglobínu a tady jak klesá množství RNA. To znamená, vznikne něco, co je optimalizované. Proč vlastně to má takovýhle promáčknutý piškotkovej tvar? Napadlo by vás? Protože to zvyšuje povrch, takže se tam neváže víc kyslíku. Je to vlastně, to si zkuste poněknout svý matematiky, abyste zkusili spočítat, možná to počítáte, optimum funkce, globální optimum funkce povrch objem, trojrozměrný útvar a vlastně tohle to vám z toho vypadne jako řešení. Jo? Hrozně zajímavý. Dneska už to je možný dát do nějakého vzorečku nebo do nějakého programku a ono vám to vlastně vypočítá, ale je to hrozně zajímavý. Takže se to hodí, je to vlastně vybalancováno objem hemoglobínu a rychlost přenosu plynů přes membránu červené krvinky. A už jsme mluvili o těch přesýpacích hodinách, které můžou nastavovat různý časy. A tady v případě červené krvinky je to molekula, která se jmenuje CD47. Ta je hrozně zajímavým funkčním proteinovým celkem, protože je takzvaným don't eat me signálem pro makrofágy. Makrofág, který jako se dotkne červené krvinky a oni se dotýkají ve slezině a tak dál, kontrolují jejich funkčnost, tak ztratí zájem, jo? Nebo solený, nebo prostě nic, don't eat me, nebudu. A asi už si dokážete představit, že když zmizí z povrchu té červené krvinky don't eat me signál, tak ta červená krvinka je zlikvidovaná předtím, než přestane úplně fungovat. A tady vlastně je to ještě mnohem zajímavější, protože když ta černá krvinka se zbaví toho eat me signálu, tak na jejím povrchu se objeví fosfatidylserin, což je takový fosfolipid, který normálně má být uvnitř buňky v té vnitřní vrstvě plazmatické membrány, jako eat me signál. A dokonce tahle ta stará černá krvinka, jak má na sobě nefunkční CD47, tak ho odštěpuje a ten odštěpený CD47 signál funguje jako chemotaktický faktor, takzvaný find me signál
pro makrofága, aby našel to sousto, které má slupnout. To znamená, jenom říkám, jak je to ošefovaný na úrovni celé řady fyziologických procesů. A já vím, že ještě není oběd, ale tady můžete vidět makrofága ve slezině, jak tady ho vidíte, jak se láduje červenými krvinkami, tady, takže možná někdo závidí. Takže bytí makrofágem tam, kde vlastně mohou interagovat červenými krvinkami, tak je opravdu jako jedlíku fráj. Někdy je to tak, že existují dvě stabilní konformace proteinu. A s tím se nedá nic nadělat. Jo? Ne vždy, většinou je to spojeno s nějakými patologiemi a jedním z klasických příkladů jsou priony. A vy jste určitě slyšeli o prionech jako infekčních bílkovinách, které nemají žádnou genetickou informaci a samotné nakažení se bílkovinou může dát vzniknout nějaký ošklivý chorobě. A tady máme v ozovkách zdravý prion a tady máme nemocný prion. Prionový protein C, C je jako buňka, SC znamená skrejpí, konkrétní nemoc ovcí, motavka, která v podstatě je způsobená tímhle tím. Co je to za patologie? Jsou to neurodegenerativní choroby, které jsou spojeny s tím, nebo začínají s tím, že se toto dostane k tomuto a donutí toto, aby se stalo tímto. Jo? Stačí. Rozumíme si. To znamená, funguje to jako je krystalizační očko, které vnutí změnu konformace. Je to svým způsobem taky takový jako šaperon, který ovlivňuje konformaci. Ale kdyby to jenom bylo, je taková, ale tady to je ještě hezčí molekula, že jo, než tahleta. Kdyby se to jenom takhle stalo, tak a nic jiného se nedělo, tak jako OK. I kdyby vlastně se vymazal celý ten prionový protein ze své funkce, tak ten dotyčnej to přežije, jenom se nevyspí a začne mnohem víc zapomínat. Jo? Prostě myš, která nemá prionový protein, tak jako je života schopná, ale má nějaký postižení. Problém je v tom, že ta nová varianta se začne lepit na sebe, začne vytvářet agregáty. I to by nevadilo. Agregátem ve svým podstatě je mezibuněčná hmota. Že? Jo? Ale ty agregáty jsou cytotoxické. Zabíjejí buňky. A zabíjejí buňky v mozku. To znamená, ten mozek houbovatí, jsou tam dutiny, říká se tomu spongiformní encefalopatie a takhle vlastně jsou díry potom v tom mozku a na tom mozku je vidět jednoznačná patologie. A vy jste možná slyšeli o tom, že tahleta patologie, tahleta infekční choroba může se přinášet mezi druhy, že v některé tvary vlastně si jakoby spolu rozumějí patologicky. Takže možná jste slyšeli o nemoci šílených krav, kdy v Británii došlo v podstatě k epidemickému nárůstu, skokovému nárůstu nemocných lidí jako korelujícím s výskytem u krav. A možná proto budete rozumět tomu, že se to občas objeví jednou za dva roky ve zprávách, že někde museli vybít celé stádo krav a bez slitování, protože hrozí tady takováhle choroba, proti které nemáme lék. To je prostě progresivní neurodegenerativní onemocnění, které jde pomalu a v řádu let, spíš desítek let, vlastně způsobuje tuhletu ztrátu kognitivních funkcí. A teďka vlastně, jak se může přenášet z člověka na člověka, že? Nebo z jedince na jedince. Jako dobře, máme nějaké zvířecí hospodářství a manipulujeme masem, že jo, a mlékem a tak dál. Ale přenáší se i mezi lidmi. A tam tohleto nějak nefunguje, že jo. A původně u lidí to bylo objeveno jako nemoc kuru, u kmene Foré na Nové Gvineji. A tohleto je jako normální kanibalka. Ještě tam bude kanibal. Takže genderově v pořádku. Takže v podstatě proč jedli ty lidi? V podstatě jednak tam byly a dokonce se pojídali rituální mozky, aby přenášeli zkušenosti z generace na generaci. Prostě fleška. A druhá věc je, že teďka to nechci bagatelizovat, ale v podstatě
je to hmota energie a jsou situace, kdy vlastně ty, kteří to dělají, tak přežijou a ty, kteří to nedělají, tak to nepřežijou. V podstatě na nějaký skupinový selekci. Ať je to, jak to je, tak vlastně kanibalismus existoval, občas endokanibalismus, někdy exokanibalismus, to znamená někdy odjedeme, ulovíme, anebo vlastně jíme zemřelý, tady jedli zemřelý. Jo, to znamená, byl to endokanibalismus a hlavně to bylo rituální kvůli tomu přenosu informací a moudra a tak dál a tak dál. A no, to je prostě úplně neuvěřitelná potvora, my se k tomu dostaneme. Tohle to je bílkovina, kterou můžete uvařit, nic se nestane. Můžete ji vykoupat v hydroxidu jedno molárním, zůstane stabilní. Jsou prostě takovýhle proteiny super stabilní, tím pádem nejsou ani není možný vysterilizovat pořádně chirurgické nástroje. Mluvili jsme o tom, že to je v mozku, prodloužený míše, takže asi vás nepřekvapí, že kromě kanibalismu, když se zastavil kanibalismus, tak se ty lidi vyléčili. Mimochodem, několik procent těch kanibalů, přestože si užívali lidské potravy, tak nedostali kuru. A my se k tomu dostaneme. Hrozně zajímavý. Každopádně Stane ta bílkovina z toho trávicího traktu do toho mozku, do té nervové soustavy? To je dobrá otázka. Oni to překvapivě často dostávali ženy, několik muži. A ty ženy, pardon, jako genderově zase, byla tam dělba práce a ženy vlastně připravovaly pro ty muže a byly to ty, který vlastně manipulovali a udělali tohle. Prostě spojivkový vak je brána vlastně pro celou řadu infekcí a nebylo to zřejmě tím uvařeným nebo tím trávicí soustavou, ale tímhletím spojivkovým vakem. A to platí pro spoustu dalších podobných situací. Každopádně, když se zakázal, nebo když se jim to vysvětlilo, já nevím, jak to přesně fungovalo, to by bylo zajímavé se dočíst v knize pana Gajduška, jak to bylo, byla za to Nobelova cena. Jo, takže tam se to eradikovalo, jak vznikne ta špatná forma? Třeba tím, že vznikne mutace, která to překlopí do té patologické formy s malinkatou pravděpodobností. Ale v podstatě ten dotyčnej onemocní Creutzfeldt-Jakobovou chorobou a neurogenerace umře a nepřenese to se na nikoho jiného, pokud není kanibalismus ty společnosti, pokud zrovna náhodou. Jo, ono to není tak nepravděpodobný. Každopádně, co je kanibalismem 20. a 21. století? Medicína. To je způsob, jak přemisťovat materiál mezi jednotlivými těly. Některá náboženství to mají striktně zakázaný a možná tady v tomhle tom je nějaký rácio. Každopádně je několik případů přenosu těch patologií chirurgii, neurochirurgii typicky, to znamená od té doby, co se to zná, tak jsou nástroje na jedno použití. Už se prostě pro tyhle ty zákroky nesterilizuje, protože to nejde. A je takový smutný příklad s léčbou nanismu pomocí růstového hormonu, protože růstový hormon dneska už se připravuje rekombinantně a už nemá co dočinění s mozkem při izolaci, ale dřív se izoloval z hypofýz. Jo, prostě bylo potřeba vzít kus mozku a byla tady jedna nejmenovaná země, která měla jako součást operační praxe, že když už byl mozek na stole, tak se uřízla hypofýza a hodila se do mrazáku. A když bylo těch hypofýz spousta, tak se to rozmrazilo a vyizoloval se z toho růstový hormon, který se prodal do Francie. A tuším 71 pacientů vlastně bylo nakaženo jednou dávkou, stačil jedna hypofýza a když už se objeví mozek někde na pitevně, tak už je to může být součást nějakého patologického příjmu. Nikdo to netušil samozřejmě. Jo, takže jenom tady nechci říct, že se nemají provádět operace mozkový a tak dál, ale že i ten fenomén změnil operační praxi. Jo? Takže jenom tušit, že tady existuje takováhle proteinopatie, infekční choroba vázaná jenom na proteiny a tady je v podstatě happy kanibal, který patřil geneticky mezi jedince, který jsou odolní vůči přebalení proteinu na tu infekční formu. Tady je článek, který popisuje, že přirozeně existuje varianta lidského prionového proteinu, která kompletně brání přenosu této infekce.
prostě nepřebalitelná bílkovina, která má mutaci konkrétní a vzniká odolný jedinec. Kde byste našli selekční tlak na to, aby tam se nabohacovali tito jedinci? U kanibalu. To znamená, u toho kmene Fore, jestli se nepletu, 30% všech měli tuhletu rezistentní mutaci. Jo? A teďka si možná řeknete, no a jak je to u nás? Nedalo by se vysledovat z frekvence této mutace v naší populaci, jak to s námi bylo dávno, nedávno. Je to zajímavý, skutečně jsme byli a dá se to promítnout někdy na 10-12 tisíc let zpátky, že to jako byla docela praxe. Takže prostě takový jsme byli. Už jsme si říkali, že tady musí být molekula, která slouží jako informace pro syntézu bílkovin. A i tahle ta molekula to nemá lehký, protože musí dlouho vydržet, že jo? To je vlastně molekula, která nám nabourává tyhle ty metabolické obraty, že jo? Myslíte si, že v sobě máme DNA ještě z doby, kdy jsme byli mamince v bříšku? Ne, mitochondrie se neustále syntetizují nový a replikují se, ale teďka mluvím úplně nereplikovaný, úplně ta stejná. Máme v sobě tím pádem buňky, které se od té doby nerozdělily. Třeba oocyty. V holčičkách, ty tisíce oocytů, které čekají na ovulaci, tak jsou to ty stejné buňky, jako se nasadily do ovária před narozením. Celá řada buněk v naší centrální nervové soustavě jsou starý a jsou původní. Ale ve většině tkání je to úplně předělaný. Jo? Takže některá DNA vlastně ve vašich tělech je 20-letá, v mý 50-letá a dokonce vám řeknu, že některé proteiny v našich tělech jsou 20-leté nebo 50-leté. A ve všech nás je to protein krystalin naší čočce. To je protein, který je dlouho existuje a je tak stabilní, protože je vlastně v takovém krystalickém uspořádání a navíc je to vyselektovaná skupina bílkovin, které mají šaperonovou funkci a dokážou se opravovat. Geniální, prostě geniální. To znamená, jsou to sebeopravné proteiny, ale vy znáte patologii, která souvisí s tím, že to nejde jako úplně pořád. A to je šedý zákal. To znamená, my máme řešení, že jo, vyndáme a dáme nějakou plastovou čočku a jede se dál. Jo, takže, ale je to vlastně důsledek toho, že i tyhle ty super naprogramované, optimalizované proteiny to nezvládnou do nekonečna. A potom tady budeme mít genderově nekorektní molekulu a tou je kohezín, molekula, která vytváří smyčku okolo chromatid, které byly replikovány v S fázi. A asi se to i učí, že vajíčka nezralá jsou zastavená vlastně a mají spojené chromatidy a teprve se ještě musí dodělat mejozu, aby se dalo pokračovat dál. To znamená, tam jsou stále od vlastně ontogeneze provázky, proteiny, které drží chromatidy u sebe. A znáte nějakou patologii, která by se dala přisoudit tomu, že ten provázek praskne? Která se zvyšuje s věkem ženy? Výborně, Downův syndrom. A co je to Downův syndrom? Že od jednoho chromozomu máme 3 a ne 2. Jak se to může stát? Prostě se od sebe oddělí ty chromatidy dřív, než se rozdělí chromozomální sady do dvou jader a jedna dostane jednu verzi, druhá 3 a prostě posouvá se to do dalších buněčných dělení a do vzniku jedince. To znamená, to je vlastně Downův syndrom je v podstatě proteinopatie, která souvisí s tím, že se přetne provázek dřív, než by se měl a dojde k aneuploidnímu fenoménu. A teďka k té DNA. Tady máme molekulu, která se hrozně ráda naváže na DNA, když se k ní dostane, a to je aflatoxín. Poselství, nejeste plesnivý věci, protože tohleto je produkovaný plísněma. A nejenom aflatoxín, ale několik dalších takzvaných mutagenů, které mohou být zároveň karcinogeny. A k tomu se dostaneme na další přednášce. Takže to je jedna věc, kterou trpí DNA, že se na ní kde co váže a chce ji jako modifikovat.
A tohle to, dokážete si představit, že tohle to žádný replikační aparát nedokáže správně zdvojit. To je prostě chyba a velká chyba. A potom tady můžete mít hrozně zajímavou anorganickou chemii, která souvisí s radikály. V tomto případě kyslíkovými radikály a nenutně to musí být kyslíkové radikály. A člověk si říká, máme někde peroxid vodíku, pro boha, v našich buňkách. Děláme peroxid vodíku? No děláme. Máme část metabolismu, která bez peroxidu vodíku prostě nejde udělat. Abychom něco vytvořili, tak to musíme aktivovat prostě touhletou chemii. Takže na to máme organelu peroxizomy, který to celý hezky ochrání, ale i tak. A pak máme velkou, hrozně zajímavou komplexní radikálovou chemii v mitochondriích, kdy vlastně bereme kyslík O2 a přiděláme ho ve vodu. A mezi tím, mezi O2 a vodou, se můžou dít neuvěřitelný radikálový věci. Když špatně funguje mitochondrie, tak je to taková radikálová bomba, která může poškozovat vnější prostředí. Mimochodem, DNA v mitochondriích, která se koupe vlastně v radikálech, mutuje mnohem rychleji než DNA v jádře. A proto je fajn, že dědíme mitochondrie od maminky. A spermiová i mitochondrie se nepřipustějí do další generace. Proč? Protože makaj a ten, kdo vyhraje a nejvíc maká, teďka trošku zjednodušuju, vyhraje. A když se osekvenuje mitochondriální metabolismus ve spermii, DNA mitochondrií, tak se zjistí, že teda tohle to je, se nesmí pustit do další generace. A vy mě můžete říct, no ale teď ta maminka taky čeká a vajíčko 20-30 let na to, aby ovulovala, co ty mitochondrie nemutujou. Nemutujou, protože vajíčko je taková šípková princezna, která spinká. Metabolismus jí zajišťují okolní buňky, které pomocí gap junctions prostě dopravují všechno potřebné. A mitochondrie jsou vypnuté, tím pádem vajíčko nefunguje na aerobní metabolismus. A funguje anaerobně a zapne mitochondrie, až když se narodíme. To znamená, to je ta šípkovost i růženky, že nestárne a spí a funguje tímhletím unikátním způsobem. Každopádně, co je úžasný v tomhletom, že jo, DNA se musí kopírovat. Aby se buňka rozdělila, tak musí projít S fází. A tomu používá takzvanou DNA, dependentní DNA polymerázu, která, a je to na dlouhý povídání, prostě ze dvou dvouvláknových molekul, z jedné dvouvláknové molekuly udělá dvě dvouvláknové molekuly, přičemž jedno to vlákno je původní a jedno je nově nasyntetizovaný. A podstatný je, že zase z fyzikálně chemických důvodů dělá chyby a dělá jich hodně. A dělá jich mnohem víc, než je kompatibilní s naším životem. Prostě je to tak, jako když vy píšete, opisujete, jste nemocný, opisujete zápisky, kdybyste to po sobě nechali analyzovat, tak jako z toho učebnice byste udělat neměli. Prostě budou tam chyby. Ale je možný si pořídit nějakého editora, který to po vás přečte, srovná to a opraví. A přesně tak, vlastně, už to doběhlo? Nebo neběželo to? Přesně tak funguje i polymeráza. Jo, nedoběhlo, ale běželo to. Takže jste viděli, že v určitým okamžiku je možný něco špatného nasyntetizovat a potom ediční funkcí té polymerázy zjistit, že to je špatně. A odštěpit to špatné a vrátit se znovu k tomu psanému textu. To znamená, tímhletím můžeme dramaticky o několik řádů snížit chybovost. A ta chybovost, kolik máme písmene genetické informace? Tak 4 písmenka, dobře. Ale teďka myslím, jak dlouhý je návod Homo sapiens. Kolik je to? Tady byl ten optimista. Miliony, univerzální odpověď. Po třetí miliony a teďka tady je pesimistou. 6 miliard. 6 miliard a je to 3 miliardy krát 2, jsme diploidní. To znamená 3 miliardy je tatínek, 3 miliardy maminka, ne úplně přesně, protože chromozom XY prostě nebudeme to řešit.
délkou textu, teďka nebudu sondovat, protože se to nedá vymyslet. Je to Encyklopedie Britannica, poslední vydání, prostě nějakých 40 svazků. To je docela dobrý počet s našima chromozomama, že jo? Je to teda enormní množství textu. A teďka si tipněte chybovost po využití tyhle editační funkce. Korekční aktivity DNA polymerázy. Kolik? 30%. A teďka to je myšlený jak? Teďka nevím, jestli optimista nebo pesimista. Životní pesimista v tomhle tom a informatický optimista. Teďka zkuste jiný typ. 1 kustu. Vy jste zvyklí na chyby při svých popisovačkách. Jedna chyba na 1 kust. Super, jo. 1 chyba na 3 miliardy. Což je neuvěřitelný. To nedáte. To nikdo z nás, jo? 1 chyba na 3 miliardy. No počkejte, když to umí naše buňky, tak to vlastně umíme. No umí, dobře. Umíme. Umíme, aniž bychom o tom věděli. Každopádně 1 na 3 miliardy. Jenom to teďka nechám doznít. Bomba, jo? Jako skvělý. A jak byste na to přišli vlastně? Napadlo by vás, jak se dá zjistit, jak rychle se mění naše individuální genetická informace? Není to úplně jednoduchý. A souvisí to se sekvenováním, kompletním sekvenováním lidské genetické informace. A já vám napovím, když přečte genetická informace babičky, dědečka, maminky, tatínka a potomka, tak se to přeloží přes sebe a přijde se na to, že na jednu generaci připadá 20 až 30 mutací. Teďka jak si to dá dohromady s tím vším, co si tady říkáme? No prostě tak, že mezi maminkou a tatínkem a náma je 20 buněčných dělení, který vytvoří tu pohlavní buňku. Jo? Udělají ten zárodek, udělají nějakou tu buněčnou linii a potom teda se to dá takhle dopočítat. To je soustava zajímavých, myslím, informací, s kterýma se dá pracovat. Já vám řeknu ještě jednu zase špatně spací informaci, a to je, která není úplně intuitivní, že tohle, co jsem vám tady řekl, implikuje, že my ve svém těle nemáme 2 buňky, které by měly identickou genetickou informaci. Je to jasný? Protože při každém buněčném dělení, při každé S fázi, dojde s pravděpodobností 1 k mutaci. A ta mutace je náhodná. To znamená, téměř neexistuje, nebo tak, existuje šance, že dojde ke stejným mutacím. Jak je to možné? Víte, kolik S fází musí proběhnout a replikací, abychom se dožili požehnaného věku, nějaký 80. Kolikrát se to musí všechno jako zreplikovat? 10 na 16. Což je 10 na 7. víc, než máme písmenek genetické informace ve svém genomu. Jo? Teďka nechť vám to šrotuje. Tady motivuju pány učitele a paní učitelky, aby z tohohle spolupracovali s matematikama, aby z toho udělali nějakou slovní úlohu. A jak to, že se to vždycky by se mělo, to je tak, že nějaký funkce se ta chyba nestane? Statisticky, ale zase se stane v další generaci. Jo. Ale můžou vzniknout 2 buňky, které budou mít stejný gen? Můžou, ale rozejde se to za chviličku zase dál no, jinýma mutacema. Jasně, ale... Ne, jako, máme tady hnidopicha, ale je to dobře. Mimochodem, když mluvíme o mutační rychlosti, ta vypadá, že by šla udělat nižší. Jo? Ale s čím by to? V co by se to mohlo propsat jako problém? Do rychlosti evoluce, že jo? To znamená, dneska je možný pomocí strukturní biologie prozkoumat DNA-dependentní DNA polymerázu bakterie a vymyslet, aby byla přesnější. Klidně o 2 řády. A věřte mě, že se dá udělat bakterie, která svítí zeleně, fluoreskuje a má přesnější replikaci. Pak bakterie zeleně svítící, která má normální replikaci a pak bakterie, která má 10x chybovější replikaci. A dá se udělat a třeba modře fluorescenčně označenou. A pak dá dohromady a nechat je pěstovat v luxusním prostředí. Nebo je vystavovat různým trápením
selekčním tlakům. A hrozně záleží na tom, co jim dáme k dispozici, jestli to je jako pro pohodičku, anebo pro nějaký měnící se prostředí. Čím víc měníme to prostředí, tím víc zvýhodňujeme ty mutátory, ale ne zase, který se mění a rozpadají před očima. Že jo? To znamená, tady je nastavená nějaká mutační rychlost, která je evolučně výhodná. A není tady selekce úplně dokonale to dělat a tak dál. Jako zase nasazuju brouka do hlavy. Tady máme další nepříjemnou věc, která může mutovat, a to je ultrafialové světlo, které způsobuje vznik tyminových dimérů, který se dají opravit, ale ne vždycky a všude. A vidíte tady jasnou souvislost s rakovinou kůže, s melanomy, a o tom se budeme bavit na další přednášce. Tak a důležité je, že každou vteřinu to vypadá, že dochází k několika tisícům poškození DNA v našich buňkách. Hrozný. To by mohly být všechno mutace, které jsou nezávislé na replikaci. Ale naštěstí, tady máme, přeskočím tady fešáka a nahlídnu do buňky, kde jsou nějaké histony a nějaký chromatín, a kde naštěstí, vidíme tady nějakou mutaci, a naštěstí máme statisíce kontrolů integrity DNA, který kontrolují, jestli tam není nějaká chyba, nějaká anomálie, nějaké naštípnutí, jednovláknové, dvouvláknové, nebo nepárující páry bazí. A když to najde, tak se zastaví a vyšle signál molekulám, které jsou to schopné opravit. Je skvělý, že jsme diploidní. Když už je to jako fakt hodně špatný na jednom chromozomu, že si můžeme pozvat ten druhý chromozom a využít, skopírovat tu informaci. Jo? Že představte si, že každou sekundu řešíme několik tisíc takovejhle situace a děláme to luxusně. Jo? Kdybychom to nedělali luxusně, tak tady nesedíme. Jo? Je to jako opravdu neuvěřitelná záležitost. A tady máte příklady několik takovejhle pavoučků, který neustále řeší integritu DNA. A řeší to skvěle, co si budeme povídat. Jenom abychom si uvědomili, až budete obědvat, proč taky budete jíst. Abyste zajistili energii těmhletěm molekulám, které každopádně samozřejmě jsou něco jako molekulární motory, potřebují ATP pro svoje fungování. A je to nezanedbatelné množství energie, potřebujeme proto, abychom reparovali genetickou informaci. Tak jako půl knedlíku, když si dáte 7, tak jako dáte na tyhle ty věci. A na metabolický obrat 3 a tak dál a tak dál. Možná se ještě dostaneme k nějakým příkladům toho proč vlastně jíme. Takže čím je to daný prostě světem, v kterým jsme? Ten svět není zlej, ten svět je prostě takovej, který máme k dispozici. A já jsem tady říkal 10 na 16 těch S fází a řekl jsem tu mutační rychlost. A já vám tady teďka otajním jedno číslo, které použiju v ty další přednášce, a to je, že když se udělá opravdu pečlivá histologie starých lidí, tak se vlastně dojde k závěru, že pravděpodobnost vzniku nádorové transformace ve vztahu individu konkrétnímu člověku je zhruba 100%. Zhruba 100%, to je blbě řečený, ale blíží se 100%. Že délka lidského života je tak dlouhá, že to experimentování 10 na 16 s genetickou informací vede v podstatě statisticky nutně k tomu, že zmutují tumorsupresory, onkogeny, o tom se budeme docela dlouze bavit, do konstelace, která vytvoří sobeckou buňku, která se vymkne kontrole. A to je pro člověka. A ten je prostě 30 bilionů buněk, takovýhle počet experimentů. A podívejte se tady na tvory, které jsou mnohem větší, nebo ještě mnohem větší. A když bychom tohleto propočítali na takového plejtváka, tak vlastně by se mělo narodit plejtvákovče s několika rakovinama. Jo, jako je to divný tohleto. Plejtváci žijou, já nevím, 200 let a mají rakoviny stejně nebo míně jako my, mají rakovinu. A u toho teďka obrázek z naší brožurky, kde je vysvětlení tohodle fenoménu. Takže tady máme dílku života podobnou, hmotnost, tak dejme tomu násobíme skoro
klidně můžeme násobit STEM, počet buněk můžeme násobit STEM a úmrtnost na rakovinu u člověka 25%, u slona 5%. Něco nám nesedí. A viděli jste ty kontrolory genetické informace, který jsem říkal, jsou super. Pro člověka super a stačí to v podstatě. Ale pro slona by to nestačilo. A tady máme kouzelnou zkratku P53. Anglické literatuře se tomu občas říká Guardian of Gene Integrity. Znáte strážce galaxie, že jo? Takže něco jako Guardian of our internal genetic galaxy, který fungují tak, že neustále kontrolují genetickou informaci, hledají poškození a rekrutují ty opravy. To znamená, pro nás stačí dvě kopie od tatínka, od maminky a podívejte se, co se objevilo jako zásadní rozdíl mezi námi a slony, že sloni mají 40 různých variant P53, které fungují jako úplně super luxusní kontrola integrity genetické informace. Takže jenom až budeme mít tu nádherovou přednášku, tak vlastně i teďka už můžu říct, že to je docela inspirace přírodou, co bychom mohli změnit se svým genomem. A když se to spočítá, tak bychom mohli mít na 500 let vystaráno s incidencí v podstatě nádorové transformace nebo ze slonovatění v podstatě nějaké mutační rychlosti tím, že se zpomalí. Tak jenom tak zase brouka do hlavy nasazuju. A tady máme tu alternativní strategii tomu, jak se snažíme. Já jsem tady pojmenovával toho grónského žraloka. Je to opravdu, ježišmarja, to jsem nechtěl. Nebo jo? Jo, chtěl. To je prostě zvíře, s kterým stíhá plavat i potapěč a ani ho nekousne. Jo, prostě je to zvláštní tvor, který žije hrozně dlouho, žije pomalu, žije v chladu. Je to alternativní strategie, než mít ten hyperaktivní P53. A možná, že některé velké samice jsou nejstaršími obratlovci žijícími na planetě Zemi. Asi znáte nejstaršího dochovaného literárního, že to je 969 let Metuzalém, první kniha Genesis. Vypadá to, že ta největší samice by mohla být 1000+. Jo? Jak to víme, že tahle ta dáma žraločí může být takhle stará? Dokážeme měřit délku života takhle starých tvorů? Už chvilku, jo. A souvisí to i s obratem molekul a buněk v našem těle. Teďka to řeknu velice stručně. Existuje využití toho, že během studené války v 50. 60. letech vybuchovalo spousta bomb. Do atmosféry se dostávalo spousta izotopu uhlíku C14. To je ten, který využíval Jara Zimmermann, že jo, nebo pro datování Jary Zimmermana, to je furt ten stejný C14. A ta nepřesnost je určitá, docela velká. Ale je tam obrovský pík C14, který normálně C14 vzniká radioaktivním zářením prostě spontánně, ale pomaličku. Tady bylo obrovské množství, to se zabudovalo do biosféry, zabudovalo se do těch z vás, kteří se narodili v té době. A molekuly, které jsou pořád stejné v těle, si nesou v sobě to procento C14, jako bylo na začátku. Malinko míň, ale o hrozně málo míň. A to míň znamená, souvisí s tím, že to má poločas rozpadu 6000 let zhruba, nebo 5700. To znamená, jako by se nic nestalo. Já jsem to P53, to je to, co kontroluje integrity DNA. Jo. Jo. Takže věřte mě, že dneska je možný vzít buňky z těla, buňku po buňce, vyizolovat DNA z jednotlivý buňky a změřit proporci C14 a 12. A tím se odhalí staré buňky v těle. Dokážete si to představit? Protože tam je stará DNA, která se nikdy jako nezreplikovala a nenařadila vlastně tím tou nižší koncentrací C14. V biosféře to hrozně rychle kleslo na původní hodnoty. To znamená, když se podíváme do střeva, tak nenajdeme starou buňku. Když se podíváme do mozku, tak najdeme staré buňky. Jo? A tím můžeme spočítat buněčný obrat v různých tkáních. Hrozně zajímavý téma. Každopádně, jak to souvisí s tím žralokem? Tom žralokovi, který má neukončený růst, jak už to žraloci mývají, tak je přírůstková čára, která definuje vlastně
to, jak rychle roste ten žralok v podstatě za nějaký období a je možný vlastně s tímhletím pracovat a znásobit to, tu rychlost růstu a dopočítat, jak to je. Mimochodem, ta technologie docela zkomplikovala život zajímavému segmentu pseudopodnikatelů, který generují starý vína. Protože oni se dají nějak zestařit a dá se zafejkovat ta nálepka, že jo? A dá se to prodat za 10 000 dolarů, prostě nějaká šatone, já nevím co. No a tohle to se dá nádherně jako zjistit, jestli to jsou, jestli kolik je tam uhlíku C14, C12 a s tím zatím, to už by byla jaderná chemie, kdyby to potom měli nějakým způsobem fejkovat. Hrozně zajímavý téma. Každopádně, tuto alternativní strategii by asi nikdo nás nechtěl zvolit pro dlouhoživost. Já bych teda osobně, kdybych si měl vybrat, jestli se nechám trošku poslonovatět geneticky, tak klidně se poslonovatím, abych měl nějaký klid. Každopádně, teď se dostaneme na chviličku na buněčnou úroveň a ukážeme si několik příkladů těžkého života buněk. A první, kterou tady máme, tak je parietální buňka v žaludku, která, podívejte se, v cytoplazmě je pH 7 a podívejte se, jaké je pH v žaludeční šťávě. pH 1. To si člověk říká, jako s tím nemůžu pracovat ani v laborkách z chemie, že jo? A mám to tady v žaludku. Jo, máte. Máme. A je to dobře, protože tohoto pH denaturuje proteiny, umožňuje vlastně zlepšuje trávení, aktivuje trávící enzymy a tak dál. A to, že vytváříme takhle kyselý pH, má svůj účel. A jak se to dělá? Dělá se to tak, že se vyměňují draselné jonty za vodík. Co je to pH? Záporný dekadický logaritmus koncentrace H3O+. Zapomeňme na H3O+, chvilku. Stačí nám H+, to znamená proton. To znamená, když chceme někde okyselit, tak stačí transportovat protony. Takhle to příroda dělá. Když chcete udělat kyselinu chlorovodíkovou, tak co děláte? Transportuje chloridové ionty a protony a máte kyselinu chlorovodíkovou. Takhle to dělá naše střevo. Takže i anorganickou chemii dokáže život. A teďka si představte, že děláte gradient. A tady mám optimistu. Jedna ku kolika. Klidně zůstaňte konzervativní z těch svých... z těch svých odpovědích. No, jedna ku milionu, máme to tady. V tomto případě jedna ku 3 milionům. A když si uděláme záporný dekadický logaritmus, takovýhle čísel, tak vlastně 1 600 000, že jo? A už se dostáváme krásně vlastně tou dekadickou logaritmickou řadou na pH, který jsou 1. Jo, takže život zvládne takovéhle okyselení, ale představte si, že žijete v pH 1 jako buňka. Vy jste tady, někdo chtěl používat pH jako pro zpomalování něčeho. Naopak, denaturační události se zrychlují a ta buňka v podstatě to nedá dlouho. To znamená, co se stane s takovouhle buňkou? Položí svůj život za to, že splnila svoji okyselovací aktivitu a je nahrazena novou buňkou z kmenových buněk. A obecně v gastrointestinálním traktu se takhle vymění buňky každé 3 dny. Když to převedeme na hmotu, tak je to 30 až 50 gramů buněk jenom v gastrointestinálním traktu. Celkově 100 gramů, dejme tomu, v celém těle. Poměrně dost velká část jsou plicní buňky, které se odloupnou a jsou vyneseny řasinkovým epitelem a je spolkneme. Mimochodem, jsou tady vegetariáni? Nestyďte se. Tak já myslím, po tom, co jsem tady řekl, je vám jasný, že máte vyváženou stravu. Jo? Protože máte svých 30 až 50 gramů živočišných bílkovin a je to tady. Jo, takže pohodička, zůstaňte u toho a nic se neděje špatně. Jo, takže nechtěl jsem zase nikomu zasahovat. Jo, a tady máme vlastně ten obrázek, který známe 2 roky nebo 3 roky. To je hrozně málo, jaká je dynamika obměny buněk v našem těle. A tady vlastně můžeme vidět těch 80 plus minus 20 gramů za den. A tady my můžeme vidět, že gastrointestinální trakt jeho obměny a to, co se přidá k trávenině, v podstatě je skoro polovina. A pak tady máme různé krevní elementy. Vidíte erytrocyty 24%, ale i neutrofily a k těm se dostaneme. Jako buňky, které se hrozně rychle točí v našem těle a my si řekneme ten důvod a potom máme nějaký další buněční typy.
Nevím, jestli jste slyšeli o dendritické buňce, pokud jste neslyšeli, tak si přečtěte brožurku o imunitě mimo jiné, ale o obraně, kde o tom docela dlouze píšeme a je to vlastně nejdůležitější buňka imunitního systému, dá se říct, tím vás chci nalákat jako k tomuhle tématu. A je to buňka, která je v našem těle mistr světa v makropinocytóze. To je pohlcování tekutiny, dokáže udělat takovou specializovanou panožku a uzavřít hlt tekutiny, kterou hltá proto, aby náhodně pozřela to, co může být cizí a nebezpečné, vyfiltrovala, naštěpila, ukázala na svém povrchu pomocí MHC glykoproteinu druhé třídy pro kontrolu té lymfocyty. Teďka jsem zkrátil hrozně dlouhou kapitolu buněčné biologie. To znamená, je to buňka, která v podstatě za minutu pohltí objem srovnatelný se svým vlastním objemem a musí to recyklovat. Jo? To znamená, tohle to je nuda, to je prostě, to by se muselo za sekundu a ještě vyčůrat za tu dobu. Jo? Takže tohle to je buňka, která má enormní obrat membrán a enormní obrat tekutin. A tak, další buněčný typ, který mu možná je před obědem ideální, je makrofág. A tady je příklad toho, co takový makrofág dělá. Tady je bakteriální kolonie, hladový makrofág a téměř v reálném čase makrofág, který si smlaskne na bakteriích a endocytuje a stráví. Takže tohleto je ještě eufemismus. Jo? Takže tohleto je vlastně makrofág je požírač velkých entit a jestli nějaká buňka má secakra dobrý žaludek, to znamená trávící enzymy, efektivitu, katabolismu, tak je to makrofág. A mimochodem, co se stane vlastně s těmi bakteriemi nebo s těmi molekulami z červených krvinek? Jsou stráveny, rozloženy a vlastně jsou vyloučeny do okolního prostředí a slouží jako nutrienty lokálně v tkáních. A je to trošku nezávislé na tom, co se odehrává ve střevě. Takže naše tělo se může po nějakou dobu vyživovat ze svých vlastních zdrojů, z apoptotických tělísek, které žerou makrofágy a tak dál. A mohou se buňky živit úplně ze svých zdrojů, získávat ATP ze sebe sama. Ano, a doporučuji zase jinou brožurku, kde je velké téma a autofágie, samopojídání obsahu buňky za hladu nebo za nějakých patologických situací. Takže já tady to dávám jako těžký život, možná někde vzniká závist, že někdo takhle jako kdo rád jí, ale svým způsobem, když se člověk podívá na ty fyziologické atributy těch buněk a jsou hypertrofovány některé enzymatické děje, tak je to hranice přežití v podstatě. Hranice funkčnosti buněk a jsou to takové jako světové rekordy. A tady si ukážeme další buněčný typ a tím jsou neutrofily. A neutrofilní granulocyty. Viděli jste, že zhruba čtvrtina buněk, které v našem těle zmizí za den, jsou tyhle ty buňky imunitního systému. Co neutrofilní granulocyty dělají? Loví bakterie, žerou je a zabíjejí je. Jsou to takové opravdu buňky s povolením zabíjet prokaryotický svět. A tady prostě vidíte po chemotaktickém nějakém signálu se pohybující neutrofil a úspěšný lov. No, chvilku to trvá, nevím, komu držíte palce, ale já myslím, že byste měli vědět, komu držíte palce. Lidi se dělají na ty, který fandějí Tomovi a který Jerrymu a tady to máme. Takže úspěch se dostavil, ale lovem to nekončí, to, že pohltím bakterii neutrofil. Ta bakterie má celou řadu strategií, jak nebýt zabita, jak se ubránit tomu fagocytovi. A neutrofily vyvinuli strategii takzvaného oxidačního splanutí a to souvisí s tím, že neutrofily jsou další buňky, které dokážou využívat kyslík jinak než pomocí mitochondrií ke vzniku metabolické vody. Takže tady můžete vidět reakci, kdy se kyslík předělá v peroxid vodíku a potom s využitím vlastně chloridových kanálů vzniká kyselina chlorovodíková
a vidíte kyselinu chlornou. Přečtěte si, co je napsané na savu. Jo? Chlornany a tak dál, v podstatě takový interní savo, který tahle buňka vytvoří. A savo je baktericidní, ale savo je vnitřně neutrofilocidní. To znamená, v podstatě ten neutrofil se sám zlikviduje, položí svůj život za integritu mnohobuněčného organismu. Mimochodem, když se neutrofil narodí, vy víte, že to jsou buňky, které mají takovýhle divný jádro. Pamatujete si? Možná se zeptali. A možná se někoho zeptali, proč má neutrofil takový divný jádro. A ty, kteří trošku vědí víc buňční biologie, když to jádro vypadá jako jádro apoptotické buňky a mohl pokračovat tyhle ty linie. A není to tak, že se neutrofil narodí a pomalu umírá, až nakonec zemře spolu s těma bakteriema? A odpověď je ano. Je to buňka, která prožije celý svůj život, když překročí bod, odkud není návratu, už vlastně nastartuje apoptózu a už je odsouzená pomocí tomhle kyslíkového radikálového metabolismu, už to prostě ještě nějak jako využít ten život pro nějakou harakiri, takovouhle aktivy, nebo harakiri, jak se jmenují ty sebevražedný letci. Kamikadze. Životní strategii, jo? Ale důležitý je, že už jim není povoleno vrátit se zpátky mezi zdravé buňky funkční a že už jsou odsouzeny k apoptóze, protože při tomhle tom vzniká takové poškození DNA, že bychom byli ohroženi při tom počtu těchto zabijáků masivními rakovinami. Jo? To znamená, mimochodem, proč mimo jiné asi červená krvinka nemá jádro? Protože když něco nemá jádro, tak z toho nemůže vzniknout rakovina. A navíc to pracuje s kyslíkem, že jo? To je prostě zase oxidativní prostředí a kdyby většina buněk těla vlastně byla takhle v nebezpečném prostředí, a vy mi pak můžete říct, no a co ptáci a co plazy, a já bych neměl odpověď. Jo? Takže jako jenom, abych vás takhle stimuloval k jízlivosti. Takže těžký život neutrofilu tady je evidentní. A my už jsme si říkali o vajíčcích, které vlastně mají těžký život v tom smyslu, že musí dlouho žít a musí dlouho přežít v nemutovaném stavu. A už jsme si řekli, že kyslíkové radikály je to zlo, které zrychluje mutagenní proces. A tady můžete vidět článek, který je, myslím, z letošního roku, skoro určitě z letošního roku, 22. A jenom, abyste zase věděli, že se pořád něco nového objevuje, i tak zásadního, jako to, co už jsem vám nastínil. Tady můžete vidět vajíčko lidské a tady je vajíčko žáby drápatky. Tady můžete vidět červený mitochondriální signál, ale tohle ta vrstvička, co je na povrchu, jsou granulózní buňky, to není to vajíčko samo o sobě, to jsou ty kamarádi vajíčka, který se o něj starají. A můžete vidět, ten červený signál je, to jsou mitochondrie, které jsou vypnutý uvnitř vajíčka a zapnutý v těch granulárních buňkách. A tady máme žábu, která, tady máme pohled a máme spoustu, tady to je špatný kontrast, ale plný vajíčko aktivních mitochondrií. Jo, protože ty vajíčka nečekají 20 let na to, až jim bude dovoleno se reprodukovat. Prostě žába udělá nový vajíčka a točí je, že jo, a navíc okamžitě ta buňka potřebuje mít aktivní metabolismus, protože na rozdíl od lidského zárodku není v mamince, kde by jí něco sežralo. To znamená, žabí ontogeneze se musí utečnit za několik málo dnů hrozně rychle, aby to embryo předehnalo svý predátory. Takže letošní rok teprv víme, jak to je s tím, že se dědí jenom maternální mitochondrie a jaká je ta logika a jaký to má buněčně biologický důvody. A tady jenom můžete vidět tyhle ty chudinky. Nepoznáte, že to jsou mitochondrie, když se na ně podívá buněčný biolog, na rozdíl od těch krásně krystových. Jo? Takže a další věc, kterou jsme si už řekli, že chromatidy jsou provázány těmi molekulárními provázky kohezíny a když se tehle ten kohezín předčasně přeštípne, tak vlastně vznikne aneuploidie. To znamená, tady máme buňku, která je zásadní pro reprodukci, aby žila dlouho. A čím delší život, tak tím prostě může docházet k takovéhle patologické situaci. Vypadá to tak, že ženský typ reprodukce
s nastavenou menopauzou v podstatě asi tak odpovídá limitě integrity vlastně všech těchto těch opravných systémů nebo život udržujících systémů. Teďka budu takový jako jízlivý nebo jako biologizující arrogantně, ale proč teda ženy žijí po menopauze, když už neovulují vajíčka, když vlastně nejsou potřeba, že jo? Na druhou stranu, my se potom zeptáme, proč muži žijí déle nebo tak, nebo oni nežijou déle, ale já to tady nechci přehánět, aby vás ještě pustili příště za 14 dní sem na fakultu, když to budete vyprávět, ale jsou tady vlastně nádherný evoluční studie, které to dělají nejenom na lidech, ale i na různých jiných druzích, hlavně lidopech, a ukazují, že tady je fenomén vlastně babičky a péče o další generaci a že ty komunity nebo druhy, který vlastně mají toho, kdo umožní té mladé samici co nejefektivnější, nejrychlejší, nejabundantnější reprodukce a pomůžou s těma odrostkama, tak je to prostě tě evolučně stabilní situace. A teďka, když se zeptáte, proč teda muži žijou tak jako podobně, tak jako odpověď bude jaká? Aby se babičky nenudily. Jo, to by se dalo testovat možná. Prosím? No, může se rozmnožovat pořád, to je jako pravda, ale i tam ty chyby nastávají a nenutně by to měl dělat. Každopádně já jsem chtěl jako jinou... Tak občas se mladá generace nějak vyvíjí. No, to je tak, že oni potřebují, aby aspoň pár jich dožilo a mohli si něco pamatovat. Ne. Tam někdo má odpověď? Protože ta dlouhoživotnost ženy se nedá z toho, že úplně jako vystřihnout. Přesně, úplně geniální odpověď. Prostě nedá se úplně předělat, ano, v podstatě změnit ženskost, která je primární, jako úplně, jako naplno. To znamená, já bych tady doporučoval knihu pana profesora Komárka Muž jako evoluční adaptace. A to je taková biologický feminismus v dobrém slova smyslu teda. Jo? A mluví o tom, že vlastně to pohlaví, které být musí, které dělá to makrogerminální buňku, tak je vlastně to samičí pohlaví. Ne tak daleko od nás jsou ještě hermafrodity, který mají čistě samičí populace. Jo? Tady v zoologické zahradě varani komocký, že jo? Když byla aranka s tím nevím, jak se jmenoval, nic, a jakmile byla sama, tak měla jedno varaňátko za druhým. Hermafroditicky. Teďka to nechci jako přehrávat tohoto téma, ale je pravda, že chlapeček je předělaná holčička. To znamená, když se začne ontogeneze, tak vlastně plynule to jde do holčičky a v určitý, když jako je chromozom XY, tak na tom Y je předělávač holčičky na chlapečka. Je tam nějaký gen, který spustí kaskádu, která to, co je rozbalený, zabalí a předělá to embryo. Přitom se dělá mnohem víc chyb než přirozeně. A to znamená, prostě se pustí ten fenotyp prostě podobně a některé věci se teda zmodifikují a délka života se nějak jako nechala. Takže ta odpověď, že se nedá to úplně jako... A ono to má určitě nějaký jako evoluční další důvody. A možná proto, aby si hezky popovídali. I když jako tady narážíme na citlivé téma, protože všichni víte, kdo to zažíváte, že staří pánové přestávají slyšet své lepší polovičky. Zcela fyziologicky, protože jim vymírají buňky v hlemíždi, které vnímají vysoké tóny. Takže oni si s Pepou jako u piva perfektně popovídají, ale tu svoji manželku neslyšejí a je tady teorie v podstatě, že to je zábrana nějaký agrese mezigenerační a tak dál. Nebudu, vůbec to neříkejte doma, prosím. Každopádně, jiný příklad těžkého života a paradoxně a trošku jako oslý můstek k další přednášce, těžký život rakovinných buněk, protože oni jsou divný, oni jsou jiný, jsou lovený. Jsou tady NK buňky, které by je chtěli zlikvidovat. Jsou tady chemoterapeutika, když medicína zaútočí. To znamená jako těžký život. Jo? To znamená, existuje pro tyhle ty buňky nějaká alternativa, když už to je opravdu zlý, kam se někam schovat a vybrečet se nějak jako, nebo jako
prostě schovat se a nějak se zregenerovat. A tady můžete vidět příklad něčeho, co nikdo nečekal, že existuje. A co může vysvětlit některé fenomény nádorové biologie, třeba to, že se úplně vyléčí rakovina a pak se třeba po 2-3 měsících objeví ta stejná buněčná populace, geneticky identická. A tady se ukázalo, že buňka může vstoupit do jiné buňky a tam se dokonce může rozmnožit a zase vystoupit. A tenhle ten fenomén byl popsaný asi před, tuším, 7 lety a jmenuje se to entóza. Já tady přeskočím toho pána, který to objevil. Nikdo mu nevěřil. Hrozně dlouho mu trvalo to opublikovat. A tady vlastně vidíte příklady takovejhle buničných schovávaček s různýma. Viděli jste, jak buňka vylezla. Schovaná, vylezla ven. Pak tady je buňka, myslím, tahle tam, myslím, že umře. Tak ty se to nepovede. A potom tady můžeme vidět buňku uvnitř buňky, která se rozdělí. To znamená, jenom věřte, že pokud máte těžký život, tak vás to dovede ke strategiím, které jsou velice kreativní, například schovat se do buňky a tak přežít. Je to vlastně příklad ultimátního selekčního tlaku na tu buňku, která kreativně, teda to je přírodní výběr všechno a všechno to je chyba, omyl, ale umožní takovýhle buněčný chování a inhibice tyhlety entózy by mohla být docela podstatná pro protinádorové strategie. A teďka toto je poslední slide této přednášce a bude o tom, a je to kapitolka v brožurce, kde mluvím o, nebo píšu o zombie buňkách, nebo o buňkách, které přežívají v mrtvém těle. To není žádná raritní situace, stačí dojít do masny. A tam vidíte spoustu živých buněk jako součástí, proto se chladějí, že jo, a tak dál. Vy byste mohli vzít kus flákoty a vyizolovat z toho buňky a vyset do tkáňové kultury. Jo? A můžete si jako nějaký projektík udělat takovejhle experiment. To se vlastně dá hrozně, hrozně jednoduše si udělat i takový improvizovaný tkáňové kultury a zkusit vypěstovat něco masnového. Každopádně, ty rekordy dílky dožití buněk v mrtvém těle, zase v brožurce je napsáno, že to mohou být i týdny. Jo, úplně jako šílená čísla. Člověk by si myslel, že to tak není, že smrt jedince rovná se smrt na buněčné úrovni. Každopádně není tomu tak. A lidi jsou podnikaví. A jsou tady různý segmenty trhu, které jsou kreativní. A i v českém prostředí a v Kalifornii o to víc. Lidi dají víc peněz za zdraví svých miláčků, myšleno teďka miláčky jako zvířecí miláčky, než za zdraví svoje. A když se řekne, že by se na pohotovosti mělo platit místo 90 korun 120, tak to na tom se prohrávají volby. Jo? Ale čertovem. To znamená, je tady takovejhle fenomén zvláštní a občas pejsek a kočička umře, občas nehodou a k tomu vyšla vstříc příslušná biotechnologie, to znamená, existují firmy, které vlastně v některých zemích dávají celostránkové inzeráty, umřel vám pejsek, umřela vám kočička, tady máte návod, co máte udělat, ideální, v té Americe mají ty ledovače, že jo? Takže napustit studenou vanu, dát tam led, furt tam dávat led, a nebo dát to tvora do ledničky. A my vám garantujeme, když si zaplatíte tohleto pojištění pejska, kočičky, takže přijedeme do 15 minut nebo do hodiny, a odebereme buňky typicky kůži a za nějakou dobu vám přivezeme. A pak podepíšete smlouvu, že jo, a musíte si přečíst, jestli toho nejhezčího, anebo jako všechny, který se jim povedou. Jo? A oni, že jo, tahle technologie je teda zvládnutá, souvisí to s termínem, který se označuje jako klonování, kdy je možný vyměnit jádro té kožní buňky s jádrem oplozeného vajíčka a vlastně zajistit kontinuitu genetické informace toho konkrétního zvířátka. A
nefunguje to tak, že na jednu takovouhle výměnu se narodí jeden pejsek nebo kočička, ale dělá se to jako v mnoha opakováních, aby se zajistilo to, že to dopadne. Takže někdy se to stane 1:20 a někde 7:20 a vám dodají těch 7. Tady vidíte tyhle ty trojčátka, geneticky identická, která byla dodána Barbře Streisand, což je jedna z takovej, který si nechali takhle naklonovat pejska. Takže jenom tím chci říct, je to dokumentace vlastně fenoménu obecného, že v mrtvém těle přežívají živé buňky, což může mít jako různý teda využití, včetně tohoto. A jenom ještě dořeknu jednu věc. Klonování je vlastně relativně dobře zvládnutá technologie u celé řady živočišných druhů. U člověka by to mělo jít taky, když to jde u myši, tak to půjde u člověka, protože u myši to jde super těžko, protože se začne reaktivovat genetická informace hrozně brzy v ontogenezi. Zase na delší povídání. A možná jste slyšeli, že klonování proniká do sportu a že jeden sport je založen na klonech, nebo vyhrát mistrovství světa znamená využít klonů, v tomto případě klonů koní. A ten sport mně přijde takový jako mnohostranně dekadentní i těmi, kdo vlastně ten sport realizují, a ten sport je polo. Jo, takovej ten pro ty anglický princátka. Takže polo, vítězný tým, je v podstatě složený z klonů a je to zajímavý fenomén, že tohle to jde udělat nejenom u takovejhle pejsku kočiček, ale i v podstatě u jakýhokoliv zvířátka. Jedno z využití klonování by mohlo být, pokud osekvenujeme dávno vyhynulého tvora, přečíst genetickou informaci a rekonstruovat tu genetickou informaci a vložit tu informaci do jádra, do vajíčka co nejbližšího organismu. To znamená, takhle se teďka konají opravdu vážně pokusy vrátit do hry mamuty a využít vajíčko slona indického, kterému je ten mamut nejbližší. A zase je to téma, který by stálo za to, za samostatný povídání. Dotaz? Vy jste na něco, co jste odpověděl. Teoreticky by to u lidí šlo a u lidí se to jako nesmí. Ale nebudeme, nikdo nevíme. Zkracování telomer, krásné téma, my se k němu dostaneme u rakoviny. Víte, že kdo má lineární chromozomy, má trouble. Protože se musí udělat RNA primer, tak se to neustále zkracuje. Každopádně telomery jsou kratší. Někdy u některých druhů jsou ale telomery dostatečně dlouhé na několik životů. Není tam ta úplná korelace s tou Hayflickovou limitou, třeba myši. To je taková příhoda, která skončila málem tím, že někdo nedostal doktorský titul. Na Harvardu jedna dáma připravila myš, který nefunguje telomeráza. To je enzym, který to nastavuje. A kde by se vlastně myš bez telomerázy by měla krásně ukázat, k čemu ta telomeráza je dobrá. A zjistilo se, že se narodili úplně nový myšátka, který se dožil dospělosti. Vůbec nic se nestalo. To byla jedna z mála mutací, které měly absolutně očekávaný výsledek. Naštěstí vytrvala a narodila se druhá generace, třetí generace, čtvrtá generace a v sedmý generaci to teprve bouchlo. A zjistilo se, že zrovna ten kmen myší má telomery dlouhý na 7 životů. Tím nechci zpochybňovat spoustu dalších věcí, ale teďka s těma telomerama výborná otázka, když se udělala doly, tak ta umřela dřív a měla zdravotní problémy. Nakonec po všem zkoumání se zjistilo, že to nesouviselo úplně zřejmě s tím klonováním. A klonům se rodí mláďata. Tady jde u těch klonů, některé klony mají problémy vysokého věku mnohem dřív, než by měly mít. Jeden z nich je v těch kmenových buňkách, které se rychle točí, ale naštěstí kmenové buňky mají sami aktivní telomerázu. Je to tak, že co by u nich mělo být méně, tak je incidence nádorů. A vypadá to, že vlastně to tělo, které takhle vznikne tím klonováním, u těch tvorů, které byly vyklonované, prvogeneračních, tak mají malý posuny v tom, co bychom očekávali. Jo? Ale důležitý je, co byste si mysleli o
dětech klonů. Budou v pořádku? Ty už jsou v pořádku. Protože tam se to zresetuje a vystavej se nový telomery pro další generace. To znamená, asi vás nepřekvapí, že se klonuje významně a o 106, když se namnožujou nově připravený v podstatě varianty třeba hovězího dobytka nebo tvoru, kde bychom dlouho čekali, než se namnožejí do toho stádečka. Že je mnohem rychlejší je takhle naklonovat do desítek a stovek, ale pak ten konečný produkt, který se prodává, je ta druhá generace, kde se to přemaze, protože v ty první generaci by to byly přesně tyhle ty možný zdravotní důsledky vlastně těch krátkých telomer. Tak, ještě nějaké dotazy? Neostýchejte se. Můžu se zeptat, jak to vypadá s tím zmamutělým slonem? Že byste někdy jako... Jo, já jsem říkal a byl jsem optimista. Jasně, George Church řekl před nějakýma 5 lety, že za 2 roky to bude. A my jsme mu věřili, protože těhotenství mamuta trvá skoro ty 2 roky, takže to by jako evokovalo, že už to má hotový a jenom dá to vajíčko někde slonici. A to se během ty doby neobjevilo, ale my jsme mezi tím sehnali špiona v jeho laborce našeho bývalého studenta, který u nás příští semestr začne učit přednášku klonování a bude v Americe a tady a mimochodem je od George Churche a u něj optimalizoval metody genetických modifikací lidské i genetické informace pro léčení genetických chorob. Takže jenom teďka čeká na nějaký povolení a možná to bude ten druhý člověk, který po tom čínském věci, který stvořil Lulu a Nanu, to udělá pro vyléčení genetické choroby, která by neumožňovala konkrétním lidem splodit zdravého jedince. Jo? Takže to je něco, co u George Churche a od něj, od tohohle špiona víme, že získali nový grant na osídlení oteplující se severní Kanady, která potřebuje velké herbivory a tak dál, a že na tom intenzivně pracujou a že nepracují jenom na mamutovi, ale paralelně asi na 7 dalších vyhynulých druzích. A já už tomu teďka začínám mnohem víc věřit, protože se do práce pustila jedna hrozně jako agilní skupinka z Tasmánie, která má velký peníze od australské vlády a asi vás nepřekvapí, koho chce vyklonovat a koho chce oživit. Vakovlka. A mimochodem, víte, jakou informaci používají vakovlčí? Od nás viniční embryí, který byly někde v lihu dlouho, naštěstí ne ve formalínu. Takže vlastně, jak co vím, tak tehle ten jako opinion maker současné genetiky jako chce být první, prostě já to chápu. Takže teďka se zdá, že hrozně akcelerují tyhle ty snahy oživit vyhynulé jedince. A to, na co dostal ty peníze, tak jsou vlastně environmentalisty, nebo environmentální, ekologický témata, související s velkýma herbivorama v ekosystémech, který si je zasloužejí. A jsme za to zodpovědní, protože jsme je asi z velký míry zlikvidovali sami. Tak, ještě nějaký komentář, nebo už ten hlad. Já jsem se vás snažil několikrát motivovat. A mimochodem jsem se vám snažil podsunout důvody, proč jíte. Primární důvod, proč budeme teďka uspokojovat svoje potravní potřeby, bude, abychom zůstali úplně stejný. Abychom získali hmotu, energii pro zajištění kontinuity svého uspořádání a všechno ostatní už je jako přidaná hodnota. To, že jako myslíme a chodíme a tak dál a tak dál. Prostě zásadní je udržet svoji integritu a komplexitu po nějakou dobu a možná ty čísla, které jste si uvědomili, jaký to je cvrkot a kolik to je událostí, tak vás bude motivovat, aby se pořádně najedli. Takže kolik je hodin? 12:11. Takže v kolik začneme další? Ve 3:15, jo? Půl hodiny necháme, já myslím, že to je dobrý nechat půl hoďku na jídlo. Takže se budu těšit.